Zdravím vás, vážení diváci a posluchači. Vítejte u dalšího dílu Studia Svobodného přístavu. A můj dnešní host si říká Alexander Kraft. Já tě tady zdravím. Ahoj, zdravím diváky. Alexandra jsem potkal ve škole, kde jsem měl přednášku. A jedná se o anarchistu, řekněme, a zároveň konzervativce, což je zajímavá kombinace. Já vlastně věřím tomu, že anarchisti by spolu snad měli hledat nějakou společnou řeč a i vlastně anarchokapitalisti jsou rozděleni nějaký progresivisty a konzervativce a já bych vlastně rád vedl nějaký mírumilovný dialog s příslušníky všech táborů. A Alexandr se mi sám ozval s tím, že by chtěl vystoupit ve studiu, protože mě dlouhodobě sleduje a jeho názory na některé témata, které jsou právě se týkají toho konzervativismu versus progresivismu, se výrazně liší. Mm-hmm. Chtěl by ses ještě nějak představit nebo ještě něco říct? Tohle to bylo docela dost přesné představení, jen bych ještě řekl, že konzervativec jsem taky jako vyjakčen, třeba co je typický pro konzervativce je nacionalismus, já nacionalista určitě nejsem. Ale jinak, jo, jinak mám často i jako zase v nějakých jiných ohledech mám jako často mnohem drsnější jako konzervativní názory, než jako spoustu jako konzervativců, co jsou jako hlavně konzervativci. Já jsem to asi použil tu nálepku, protože jsi mi řekl ty sám o sobě. No, jasně, v pohodě, jenom to upřesním. Děkuju, že jsi to uvedl. Tak jo, tak ty jsi připravil nějaký témata, tak můžeme začít. Mm-hmm. Aby se to nerozplizávalo na konečný rozhovor, tak jsme si na každý dali přibližně třeba půl hoďky, ale je to plus minus, prostě uvidíme, jak to půjde. Tak první téma, s kterým bych začal, jsou potraty. Mm-hmm. Můžeš možná nejdřív říct ty svoji pozici, pak řeknu já moji, a jo, že bychom se bavili, já ji sice tak nějak znám, ale radši bych si ji ještě připomenul. Moje pozice je, že vlastně já osobně, jo, to je složitější. Já mám spoustu otázek, na který mám nějaký svůj osobní názor, ale potom mám nějaký názor na právo každého člověka to dělat. Což znamená, že můj osobní názor na potraty je, že se mi vlastně nelíbí, že s nima osobně nesouzním a nesouhlasím a sám bych byl proti zabíjení lidí, byť nenarozených. Je to pro tebe zabíjení lidí? Jo, ale nebo rozhodně brání životu, ale myslím si, že každá žena má právo rozhodovat o svém těle a tak i v tomhle případě, kdy sám osobně s tím jako nesouzním, tak hájím pořád právo těch matek si o sobě rozhodovat. A je to podobné, jako mám ve spoustě ohledech, třeba já nevím, jsem celoživotní nekuřák, ale zároveň jsem vždycky hájil práva majitele hospod rozhodnout o tom, jestli bude kuřácká nebo nekuřácká. A mám spoustu takových otázek, ve kterých mám třeba nějaký i docela silný osobní názor, ale zároveň hájím právo lidí dělat to jinak. Takže pro mě osobně jsou potraty jako, řekněme, nežádoucí, ale věřím tomu, že ta matka má právo rozhodovat o svém těle. A jsou podle mě v souladu s principem neagrese, protože si myslím, že nikdo nemá povinnost poskytovat svoje tělo někomu jinému, a to i za předpokladu, že by to znamenalo smrt toho druhého člověka. A když třeba, já nevím, se dostaneme do situace, že jeden z nás bude umírat a může přežít jenom tak, že ten druhý by mu třeba daroval krev nebo něco takového, tak já si nemyslím, že existuje něčí povinnost tak činit a že je to sice, nebo stejně tak jako poskytnutí první pomoci a podobně. Mm-hmm. Věřím tomu, že je dobrý to dělat a když to člověk neudělá, tak tomu může mít nějaký svůj osobní nesouhlasný postoj, ale zároveň věřím v právo každého člověka rozhodovat o sobě a o svém těle a o tom, jak se sebou naloží, takže si myslím, že každý by měl mít i právo třeba neposkytnout druhému první pomoc, pokud se tak rozhodne. Jo. Já teda, moje pozice je taková, že je to vražda a jako vražda by to tudíž mělo být ilegální.
To je v podstatě vlastně, nemusím to asi nějak více rozvádět v tomhle tom smyslu, rovnou už můžu jít jako k argumentům, ne? Mm-hmm. Asi není potřeba jako nic dovysvětlovat. No, já vlastně souhlasím se vším, co jsi řekl, až na to, že v první řadě si nemyslím, že to je rozhodování se o těle matky, je to rozhodování se, ona nerozhoduje o svém těle, ona rozhoduje o těle toho svého dítěte. Minimálně taky o těle jako svého dítěte. Což už tam vzniká určitý jako problém, teda, který to tělo má přednost, respektive má přednost život toho dítěte nebo tělesná autonomie té matky. Ale já bych řekl, že vlastně tam tělesná autonomie té matky ani vlastně nehraje roli, protože to není jako kdyby ta analogie, jak si říkal, že kdyby někdo mohl přežít jenom tak, že mu poskytnu jako nějak svoje tělo, tak to není úplně přesná analogie. Podle mě ta analogie je, kdyby někdo potřeboval jako přežít, že by umřel, kdybych mu neposkytl svoje tělo, přičemž já jsem ho dostal do toho stavu, že potřebuje moje tělo. Jo, tak ten argument znám, ten jsem čekal, jenom se napřed vyjádřím ještě k tomu předtím, ohledně toho, jestli je to vražda. Za prvý si nemyslím, že vražda by měla, že vražda je vždycky špatná, například pokud se jedná o vraždu se souhlasem toho, kdo chce, což není tenhle případ, ale jenom pro obecnost, třeba co se týče jako eutanázie, tak tam eutanázie za mě je vražda, ale zároveň je to něco, co by podle mě mělo být na rozhodnutí všech těch jedinců, což znamená, že nevidím to tak černobíle, jako že vražda by automaticky měla být ilegální, myslím si, že vražda by měla být v některých případech legální, například v případě jasně, eutanázie. Jasně, protože ale tam je to se souhlasem toho vražděného. Ano, takže jo. Neříkám, jenže u případu dítěte tam samozřejmě neoperujeme se souhlasem dítěte. Tohle jsem řekl jenom pro úplnost. Ale myslím si, že já potrat bych úplně nepovažoval za vraždu, považoval bych to pouze za to, že neumožňuji někomu přežít. A to je podle mě rozdíl. Podle mě je velký rozdíl mezi zavraždit někoho a mezi neumožnit někomu přežít. A tím se dostávám k tomu jednak o tom, že se tam rozhoduje i o těle toho dítěte. Ano, ale ono, jakože se to týká toho těla toho dítěte, je samozřejmě pravda, ale to se týká i spousta případů, které jsou jako legitimní, třeba neposkytnout tu první pomoc nebo něco takového. Ale hlavně potom, když se dostanu k tomu s tím zavraždit nebo neumožnit přežít, když byl někdo původně v životaschopném stavu a já jsem svým zapříčiněním způsobil to, že ten člověk pak už není v životaschopném stavu, tak tam bych mluvil o vraždě. Ale pokud ten člověk nebyl v životaschopném stavu a já jsem svým jednáním způsobil to, že nadále není v životaschopném stavu, tak to za mě vražda není. Je to podobné, jako když třeba by někde hořel barák a já bych vzal člověka, který by byl normálně venku a mohl by dejchat a všechno, a pak bych ho do toho baráku hodil, tak to jsem ho zavraždil. A když bude hořet barák a ten člověk už stejně tam bude omdlený, prostě v kouři, a já ho se budu snažit třeba potáhnout ven a potáhnout z jedné místnosti do druhé, a on stejně umře nakonec i na základě jako mýho jednání, ale umřel by třeba jinak, prostě nebyl životaschopný, tak tam to nevnímám tak, že jsem toho člověka zavraždil. A to z toho důvodu, že já sice souhlasím, že matka ho, to dítě do té situace dostala, ale myslím si, že je rozdíl, z jaký situace ho do té situace nový dostaneme. Takže pokud je někdo, kdo byl předtím životaschopný a já jsem ho svým zásahem dostal do situace, kdy není životaschopný, tak to za mě vražda je. Ale za předpokladu, že ten člověk nebyl životaschopný nebo dokonce ani neexistoval, tak není vražda to, když mu nebudu poskytovat svoje tělo k tomu, aby přežil. No, ta matka ho uvede jako do života schopného stavu. Nejdřív ho uvede do života schopného stavu a pak ho znovu zbaví toho života. On nebyl nikdy ve stavu, kdyby byl schopný přežít sám o sobě. Tím životaschopným stavem jsem myslel to, třeba kdyby ten člověk byl buď na přístrojích, nebo na těle té matky, nebo prostě na něčem takovým, tak to už neberu jako že je životaschopný s tou pomocí. Ale prostě mluvím o tom, že by ten člověk byl v životaschopném stavu bez pomoci předtím. A já bych ho z toho stavu odebral a dostal bych ho do stavu, kdy nebude v životaschopném stavu, tak potom jsem ho zavraždil. Ale jestliže ten člověk bez mojí pomoci nebyl už předtím v životaschopném stavu,
tak to pak neberu jako vraždu, protože vraždu beru jako změnu stavu z ten člověk sám o sobě žije a já potom vykonám nějaký akce a v důsledku těch akcí ten člověk potom už nežije. Ale to podle mě není případ toho dítěte. Takže když říkáš života schopnej stav, tak tím myslíš stav, kdy je ten dotyčný přežít bez tebe. Ano. Proč by tohle to mělo jako určovat, jestli je něco vražda nebo ne, jestli jako potřebuješ někoho k životu nebo ne, protože svým, to změna toho stavu, svým způsobem ty potřebuješ jako malý dítě, potřebuješ ty rodiče, jejich prostředky ekonomický a tak ke svýmu přežití. A myslím si, že jako položit dítě jako někam a nechat ho tam umřít je jako vražda. Tam podle mě potom hodně záleží na okolnostech, kdy to podle mě může a nemusí být vražda. V závislosti na tom třeba, já nevím, když budu mít nějakou válečnou oblast nebo budu mít nedostatek zdrojů, surovin, jídla a podobně a třeba se o to dítě nebudu schopen postarat, pak za mě není vražda se o něj nepostarat. Zároveň třeba potom záleží na tom, jestli se o to dítě chce postarat někdo jiný a já tomu nějakým způsobem budu zamezovat, bránit, nebo jestli tomu nezamezím a nebudu tomu bránit. A jako za předpokladu, že já budu mít malý dítě a nebudu se o něj třeba schopný postarat a někdo jiný se o něj bude chtít postarat a já to neumožním, tak tam to za mě vražda je, jako třeba kdybych to dítě zamknul doma a nechtěl ho pustit ven. Ale za předpokladu, že já budu mít malý dítě a nebudu se o něj schopen postarat a zároveň nikdo jiný se o něj někde v okolí nebude schopný postarat, protože třeba budu v nějaký místě, kde je hladomor nebo něco takového, tak to podle mě vražda není. Čili tam podle mě hodně záleží na okolnostech a hodně záleží na tom, jestli jsem to, jaký, vlastně co já jsem, jaký byly moje akce v tom, a jak ten člověk na tom byl předtím a jak na tom ten člověk byl potom a jestli mu bráním přežít nebo jestli jenom nedělám něco pro to, aby on přežil. To jsou podle mě všechno parametry, které je potřeba do toho zahrnout a je podle mě rozdíl bránit v přežití, je podle mě rozdíl nepomoct přežít a je potom podle mě rozdíl v tom, jestli ten člověk předtím byl schopný sám života anebo nebyl. Jak jsem dával ten příklad třeba s tím hořícím domem, prostě když vezmu tebe a teď tě odtáhnu, svážu tě a hodím tě do hořícího domu, tak to za mě vražda je, ale když ty už jsi byl v hořícím domě a já jsem tam udělal nějakou akci, kdy jsem prostě s tebou manipuloval nebo něco takového a ty už jsi tam předtím ležel a byl to a já jsem v důsledku nějakých svých akcí, mých akcí, třeba jsem se tě pokusil zachránit a ty jsi tam umřel, tak to vražda není. Jo, já teďka si nejsem jistý, na co mám reagovat, protože tam bylo těch argumentů víc. Tak ten poslední, třeba, už si tyho zase jíka nepamatuju, co tam bylo předtím. Mám to shodnout zkrátce. Jo, mluvil jsem o změně stavu, že je rozdíl mezi tím, jestli je někdo, kdo si sám normálně žije, bez mojí pomoci a já zasáhnu a pak v důsledku toho on už nemůže žít a mezi tím, když někdo žije jenom díky mojí pomoci a já tu pomoc ukončím. No tak já si myslím, že v případě rozhodně v případě dítěte, když je to, řekněme to malý dítě, úplně čerstvě narozený, dejme tomu, a ty mu ukončíš jako pomocným způsobem, dáš ho někam na ulici, nebráníš nějak tomu, aby ho někdo mohl najít, ale ani nezajistíš, že se o něj někdo jiný postará a ono umře. Tak je to podle mě úplně stejně vražda, jako ho střelit pistolí. Za mě to závisí na okolnostech. Za mě to hodně závisí na tom, jaký jsem v tu chvíli podniknul kroky. Samozřejmě, že za předpokladu, že to dítě prostě vykopnu na ulici v noci na mráz a neudělám ani to, že bych třeba zazvonil na souseda nebo něco takového, jenom ho tam vyhodím, tak bych se, jako tam nebude jako nějaká jedna linie, říkám to spíš jenom jako nějaký jako extrémní jako příklady, tak tam bych se třeba spíš klonil k tomu, že to vražda bude, ale za předpokladu, že jak jsem dával příklad zase z opačného, jo, jakože když ten jeden extrém bude, že prostě nebo ten jeden extrém úplně bude, že třeba ani neudělám nic, že ho ani na tu ulici nedám, že ho prostě nechám ve svém baráku, tam bude zavřený a já už mu nic nedám, ale třeba by vedle byl soused, který by se o něj chtěl postarat, tak tam to za mě jednoznačně je vražda už tím, že jsem ho prostě nechal zavřený v baráku. Ten druhý extrém potom bude, když třeba fakt jsem v nějaký válečné zóně, kde prostě mají všichni hlad, nikdo se o děti starat nemůže, dopadají tam bomby a nemám ho kam dostat, tak v takovou chvíli prostě i když ho nechám a třeba uteču a nechám tam to novorozeně ležet, tak to za mě není vražda. Tohle to jsou ty dva extrémní případy a potom můžeme řešit,
kde mezi nima nakreslíme tu čáru, od kdy to je a není vražda, a podle mě tam nebude jako jednoznačný bod, kdy ten jeden extrém je prostě zamknul jsem ho doma a odešel jsem, a ten druhý extrém je vlastně ještě třeba udělal jsem nějaký kroky k tomu, aby to dítě přežilo, ale prostě nebylo to v mých možnostech a ono nakonec umřelo. Jo, takhle nebylo to v svých možnostech, protože ten tvůj příklad jako extrémní toho, že to jako není vražda, přišel furt, že jakoby je vražda, protože když jsi v nějaký váleční zóně a prostě jen to dítě tam necháš. Tak... Ne, tak jako nebylo to v mých možnostech ve smyslu třeba aniž bych, jako třeba by to i v nějakých mých možnostech bylo, ale třeba bych, já nevím, tím ohrozil celý zbytek svojí rodiny, jasně, nebo něco takového. Čili jako, jako obětovat, aby se zachránil jim. Řekl jsem to tak, že prostě třeba, já nevím, budu, dobře, tak já nevím jiný příklad než ve váleční zóně. Prostě jsem otec rodiny někde, kde není jídlo, nebo je třeba nějaká nemoc a já mám třeba léky jenom pro jedno dítě a nemám léky pro druhý dítě a teď jednomu je dám a druhému je nedám. Nebo je třeba dám sobě a nedám je tomu dítěti, tak tohle pořád za mě není vražda, jako. Jo, jakože třeba já budu rodič, řekněme, že budu rodič a budu mít, řekněme, že, jo, hypotetický příklad, jo. Jsem rodič, mám několik dětí, jsem sám nemocný, nějaký ty děti jsou nemocný a mám léku, který je omezený počet na méně, než je tam nás. A prostě vyberu si nějaký lidi, kteří přežijou a nějaký, kteří nepřežijou. Podle mě jsem nezavraždil ty, kteří nepřežili, a to i za předpokladu, že jsem jim mohl pomoct a neudělal jsem to. Nenazýval bych to vraždou. Tam je podle mě ten rozdíl, že když ty zabiješ někoho, abys zachránil život, tak když to stáhneme zpátky na ty potraty, tak já jsem pro výjimky u ohrožení života matky. To znamená zabít dítě, zachránit svůj život, tam jo. Ale ve chvíli, kdy to život neohrožuje, ještě u znásilnění jsem pro výjimku, jen tak mimochodem. A proč vlastně to je úplně? Protože to vlastně není důsledek konání té matky, to těhotenství. Není to, jako, já říkám, že jako, jsou lidi pro choice, takže u těhotenství tam ta volba už byla u toho sexu. To je jako ta volba, kterou ty můžeš nebo nemusíš udělat. To dítě už je jen jako přirozený následek toho sexu, takže u znásilnění tam to ale volba nebyla. No, jasně. A teď se můžeme dostat jako na nějaký tenký ledy typu, co když byla znásilněna a nevzala si pak postinor, byla to její volba. Co když byla znásilněna a nevzala si potom život, byla to její volba. Jo, tam se můžeme dostat ještě na spoustu jako různých aspektů, ale budiš, nicméně to, co se týče toho záchrany života. Já to nevidím jako, že život za život. To je, jako tam si myslím, že to je nějaká tvoje subjektivní preference, když život nadřazuješ ostatním věcem, ale to si myslím, že není žádný objektivní měřítko. To je prostě nějaká tvoje subjektivní hodnota, že cena života lze vykoupit cenou života. Já to tak možná třeba v sobě taky cítím, ale když řeším etické otázky, tak se snažím vyhnout zatahování subjektivních pohledů do toho, abych to předepisoval ostatním lidem. Takže potom, jako ty řekneš, že ta výjimka je, když to je život za život, ale já říkám, dobře, tak to nemusí být život za život. Může to být třeba život za něčí zdraví, nebo může to být život za něco jiného. Jako ta, přece ta subjektivní škála je jako někde úplně jako jinde, a někdo by třeba radši ztratil život než nohu, někdo by radši ztratil dítě než život, někdo by radši za to dítě umřel, někdo by radši umřel za to, aby jeho dítě nestratilo nohu. A teď jako těch možností je tam vlastně nepřeberně mnoho a říct jako, že je to OK v momentě, kdy je to život za život, ale není to OK v momentě, kdy to je život za něco jiného, co je pro toho člověka třeba cennější než život, zjevně, jinak by to neudělal, tak je podle mě zatahování nějakých subjektivních preferencí do té morálky, která by měla platit univerzálně. Jasně, no tak tady je ten problém, že tam se rozhoduje jako především o zabití toho jako dalšího člověka, takže... No ne, když jsme se bavili o tom případu, kdy ten člověk má těch třeba víc dětí a může zachránit jenom některý, tak si řekl, že tam to nebereš jako vraždu, protože tím zachránil jiný život. Ale kdybych vymyslel jiný hypotetický příklad, který mě teď nenapadá, ale určitě bychom našli, že tím, že někoho nepřipravím o život, zachráním třeba někomu jinému končetinu nebo doživotní zmrzačení nebo něco takového, tak potom co? Jako tam už to není OK a jako zachránit někomu život OK je, ale zachránit někomu třeba končetinu by OK už nebylo,
Ale pokud by bylo, tak proč by zrovna končetina měla být, jako kde bude ta hranice? Jakože proč by to mělo být zrovna život za život? Proč by to nemohl být život za něco úplně jiného? Protože pro někoho jsou jiné věci důležitější než život. Že? Jako pro většinu lidí je život hodně vysoko na nějaký pyramidě těch hodnot, ale pro spoustu lidí bude tam ještě něco vejš než život. Protože když... Protože se tam rozhoduješ jako o životě dalšího člověka, takže to je subjektivní preference toho, že máš něco svojí nohu výš než jeho život, mm-hmm. tak ti nedává právo ho zabít. A já nemluvím o tom ho zabít, já mluvím o tom mu neumožnit přežít. Nebo mu neumožnit, ano, myslím si, že i neumožnit přežít ve chvíli minimál. Tyjo, teďka nevím, protože o tomhle jsem zase tak nepřemýšlel, jestli bych to stáhnul univerzálně nebo jenom na ten vztah rodič-dítě. Protože tam možná bych tomu dával i nějakou jako speciální, jakože rodič má mít prostě povinnost se starat. A tohle to já třeba vůbec nevidím, protože on se o to dítě může starat i někdo jiný než rodič. Jako, jasně, no. Nebo no, ale jako jasně, to, zajistit mu, řekněme, to, že neumře. Jako to mi přijde už jako extrémně arbitrární na to, aby z toho mohla být nějaká univerzální morálka. Čímž jako, neříkám nutně, je to blbě, ale říkám, minimálně mi to přijde zvláštní, abychom stavěli třeba NAP na tom, jestli je někdo něčí rodič. To mi přijde zvláštní. Mě upřímně NAP úplně jako zase okay. Tak nezajímá, protože... Dobře, tak on i třeba to... jiný etický kodex, abychom stavili na tom, že bychom pro rodiče a děti měli dělat jiný pravidla, než pro všechny ostatní, mi přijde zvláštní, ale jako asi... Proč ne? Jenom mi to přijde hodně... Jako přijde mi, že taková morálka už bude hodně... Jako bude dost málo univerzální prostě. Okay, já ještě teďka... Okay, takže máš... jestli vůbec si za tímhle stojím. Protože je fakt, že jsi mě teďka dostal do oblasti, kterou nemám zase tak promyšlenou. A... Můžeme z ní klidně odpočít? Ne, vůbec. To já nutně nechci, jenom si to snažím v hlavě urovnat. Takže, jak to vidím já, je, že ty teda nic není, že na svým rozhodnutím přičiní to, že začne existovat člověk. Ano. A na mu neumožní přežít, aha, třeba z důvodu, že si něco cení víc než ten jeho život. Já tam a zároveň tohle to můžeš aplikovat na to. No ale v čem je tam ten rozdíl teda oproti tomu člověku? Já vím, že jsi to říkal, počkej. On tam ten oproti tomu člověku, kterýho já jsem teda uvedl do nějakého toho stavu závislým na mě. No, že ten člověk předtím byl životoschopný. Ten člověk, jo, jasně. A to jsme se bavili, to, že proč... Že pro mě není vražda, protože vražda je podle mě nejenom to, že udělám nějakou akci v důsledku, který ten člověk umře. Vražda je podle mě, když udělám tu akci, ale on by bez té akce jako přežil. Což znamená, že třeba když já budu někomu poskytovat první pomoc, on bude krvácet, bude mít teď tepený krvácení, já se v něm nějak začnu hrabat v zájmu toho, že ho chci opravit, ale nepovede se mi to, tak přece to ze mě nedělá vraha, protože on by bez mýho zásahu taky umřel. Já si myslím, že vražda není pouze to, že zasáhnu do integrity člověka způsobem v důsledku, kterýho on zemře. Ale myslím si, že podmínka toho, aby to byla vražda, je ještě to, že on by bez toho zásahu přežil. A přijde mi, že vlastně v momentě, kdy... Kdy on bude ve stavu, ve kterém už stejně nemůže přežít a já udělám něco, v důsledku čeho on stejně nepřežije, tak je to podle mě jiný, než když ten člověk se už nachází ve stavu, ve kterém nebyl schopný přežít a já pak něco udělám a on stejně umře nebo nežije. Jasně, protože mně to přijde, v tom bude asi ten hlavní rozdíl, že já to vnímám tak, jako kdybys prostě si tady vyčaroval člověka a teďka umře hlady. Prostě nechal ho umřít hlady. No jo, ale ty si jako nevyčaruješ, ale hotovýho člověka. Ty si vyčaruješ člověka, který je v podstatě jako na přístrojích, konkrétně na té matce. Takže jde o to, že když si vyčaruješ člověka, který bude životaschopný a potom ho tady zavřeš a necháš ho umřít hlady, tak tam se shodneme na tom, že to je vražda. Tak odpojíš ho od přístrojů prostě. Stvoříš si člověka na přístrojích a odpojíš. No, jako jo... Ale ono nejde stvořit člověka na přístrojích, ale tak jako...
ten jako stvořit člověka. Co znamená stvořit člověka? To znamená prostě jako, že jako nemůžu stvořit takhle, můžu ho maximálně stvořit jako, že se stvoří v těle té ženy, ale to tělo je potom pořád té ženy a ten člověk předtím nebyl životaschopný člověk. Což znamená, že jako ona ho vlastně mu nedá možnost žít samostatně, ale on už předtím neměl možnost žít samostatně. On celou dobu byl, on nepoznal jiný život než život, který byl v závislosti na té matce. A přijde mi, že je důležitý to neumožnit přežít a zabít, jsou podle mě fakt dvě rozdílné věci. A myslím, že se to dá jako i zobecnit. Prostě to, jak jsme se bavili o tom, jako když budu, když na mých činnostech budou záviset přežití nějakých lidí, tak já podle mě nejsem povinen ty činnosti vykonávat. Jakože obecně. A když je nebudu vykonávat, tak to podle mě pořád není vražda. A když jsme se bavili přesně o tom, že já budu prostě rodič a budu se starat prostě o několik dětí a teď se dostanu do situace, kdy něco pro mě bude důležitější než život těch dětí, tak my můžeme subjektivně soudit o tom, jestli jako je to na prd nebo není něco takového udělat, ale myslím si, že ten člověk jako tuhle tu povinnost obecně nemá jako k jinému. A myslím si, že nebo jako jinak. Mně třeba přijde pocitově za mě, a teď je to je rozdíl v tom, co jsem říkal na začátku toho videa. Mně pocitově přijde, že by ten rodič měl mít tu zodpovědnost. Ale je rozdíl mezi tím říct, já si myslím a subjektivně cítím, že by měl mít tu zodpovědnost, i proto já jsem subjektivně proti potratům. Ale jiná věc je říct, když se tím neřídíš, tak seš vrah a máš nést následky. To jsou podle mě dvě rozdílné věci. Mně ale tohle to přijde až druhotný. Mě právě teďka, nebo možná, jak říkám, Lika, jsem jako v takové oblasti, kterou zase tak promyšlenou nemám, ale mě tam asi na tom hlavně vadí, prostě, že to dítě vnímám tak, nebo ten potrat jako přesně, že si vytvoříš člověka a pak ho jakoby odpojíš. A mně to prostě přijde jako vražda, i když to je vlastně neumožnění jako přežití. Já si myslím, že rozdíl v tom, když si vytvoříš člověka na přístrojích, tak když si přemýšlíš takový to jako lusknutím, teď si vytvořím člověka, tak si vytváříš člověka, který jako v tvý hlavě máš představu, že on na těch přístrojích někdy taky nebyl. Jo? Jakože že je rozdíl mezi člověkem, který někdy žil a pak je na přístrojích, a mezi ale vlastně i když ten člověk někdy žil a pak je jako na mých přístrojích a já s ním nemám žádnou smlouvu, že mu je budu nějak dlouhodobě poskytovat, tak zase jako můžu říct, hele, mně přijde blbý ho odpojit a jako není to hezký, třeba, mně to tak nepřijde, ale to neznamená, že to není moje právo. A já si myslím, že já, když začnu někomu poskytovat nějakou třeba zdravotní péči, tak pokud s ním nemám jako nějakou smlouvu nebo dohodu, že ji budu poskytovat aspoň nějakou dobu, což v případě toho dítě mít nemůžu, protože když se to začalo dít, tak to dítě ještě neexistovalo, tak v tu chvíli já můžu přece přestat poskytovat. Jo, ale ty z toho člověka už jako stvořil v tom případě potratu na těch přístrojích. To jako udělal. Protože ono nikdo nebyl, no jasně, ale ten člověk nikdy nebyl. Nebyl, jiný. Ale mně to nepřijde asi tak, mně to jako nepřijde, prostě člověk si stvoří člověka, který sice předtím nebyl, ale je prostě teďka závislej, je živej, je závislej, je to v důsledku tvýho konání a tím, že mi pak přijde prostě jako vražda ho odpojit. Je to, může ještě? Aha. Přijde mi to asi jako ten vztah sex a to dítě, jako kdyby ten sex bylo to lusknutí, kterým já stvořím tě a ten člověk pak, nebo toho člověka, ten člověk pak řekl, no ale já jenom jako lusknul, já jsem přece jako tady tím. No a dobře, a tak když já si seženu člověka, který bude závislý třeba na mých krevních transfuzích a někde jsem ho našel ležet na ulici, kde umíral, tak co, já mu nemůžu ukončit ty transfuze, protože jsem si ho sebral z té ulice. A teď, jako chápeš, prostě potkám, jako dostanu se, zase je to hypotetická situace, a to hlavně pro diváky, mně prostě nenapadá žádný jako realističnější příklad, a ono pro tu teoretickou debatu je to úplně přesně jako tak, jedno. No. Najdu člověka na ulici, ale oni často se lidi z toho potom dělají legraci, když, a já prostě uvažuji takhle abstraktně, a je to spíš prostě názorně. Najdu na člověka na ulici, ten člověk má nějaký zdravotní problém. On může žít jenom za předpokladu, že mu budu dávat každý den krevní transfuzi. Tím, že jsem ho tam našel a dal jsem mu tu první, druhou, třetí transfuzi, tak jsem povinen mu dávat transfuzi tak dlouho, dokud to bude potřebovat a nemůžu mu to odepřít, protože já jsem ho tam přece našel a jako
No to je nic jiný, to je, že on už byl v tom stavu a ty jsi ho našel a rozhodl jsi mi jak pomoct. Není to, že on je v tom stavu z důsledku tvojich činů. Ale on, to dítě nikdy nebylo ve stavu, že by bylo schopný žít. To dítě nikdy předtím nebylo ve stavu, že by bylo jako schopný samo přežít. To dítě, ten člověk... samo, ale... No, to je z toho důvodu, že ty jsi ho jako takhle vytvořil, že jo? No ale to bys potom mohl říct rovnou na to, že ty jsi neměl, jako nedává smysl mít svolení někoho, kdo neexistuje, ale potom ty jsi ho vytvořil a co když to dítě jako nechce žít? Tak se můžeš vždycky v budoucnu zabít. No může, ale co ten život, který jsi mu dal bez jeho souhlasu, ten jako to už nevezmeš zpátky. Jako podle mě, když je, podle mě, pokud je legitimní přivést dítě na svět, což podle mě je, protože v tu chvíli se rozhodneš o někom, kdo u toho nebyl, takže si s ním nemohl uzavřít žádný kontrakt, tak podle mě je potom legitimní i provést potrat. Protože proč by měla být ta jedna volba bez jeho souhlasu legitimní a ta druhá ne? Protože dát život je něco, co se dá vzít zpátky. Vzít... Nedá. Ty nemůžeš vzít zpátky ten život, který byl odžitej. Ty můžeš jako to, že někdo žije a potom umře, není, že se to vzalo zpátky. To je, že se podniknul nějaký krok, který ho zabil, ale ten život, který byl mezi tím odžit, vzít zpátky nejde. No ne, ale když člověka zabiješ, tak už ho zpátky do stavu žití nepřivedeš, zatímco takhle no se můžeš přivést zpátky do stavu nežití. To jo, ale v čem je rozdíl? Takže no, rozdíl je v tom, že když se ta volba jako začít život člověka, aha, tomu člověku pak nelíbí, tak může ten stav ukončit. To může, ale... Stav nežití ukončit nemůže. To je pravda, ale nemůže ukončit to... tím, že ten stav ukončí, nevezme zpátky to, co se předtím stalo. Což by teoreticky taky nemuselo být s jeho souhlasem, respektive určitě nebylo. Jenom nemůžeš dostat souhlas od někoho, kdo neexistuje. K ničemu. No, jasně. Což znamená, že ten člověk vznikne, ale takhle. Kdyby bylo pravda to, co říkáš, že... Já to přeformuluji. Kdyby byla pravda to, co říkáš o tom, že když toho člověka vytvoříš, tak si ho dostal do nějakého stavu, pak jsi za to zodpovědný a jsi zodpovědný teda za to, když to ukončíš, tak ale v tom případě by to mělo fungovat i naopak, že když si dostal člověka do stavu, on žije, pak vyroste a řekne, já jsem nechtěl žít, tak by si za to měl být zodpovědný taky. Jo, jakože pokud by to platilo na tu jednu stranu, tak by to mělo platit i na tu druhou, protože je pravda, že on se sice může zabít, to jo. Ale pokud by bylo pravda to, co říkáš, tak on by mohl říct, ano, já se teďkon jdu zabít, ale ty jsi mi udělal újmu za tu dobu, který jsem tady byl na světě, protože jsi mě na to neptal a přivez mě na svět. A tohle podle mě není validní. A z toho stejného důvodu podle mě není validní ani naopak. Okay. Protože my řešíme to, jestli mu provedeš újmu, ale pokud mu můžeš provést újmu tím, že ho jako odpojíš, tak mu můžeš provést újmu i tím, že ho na ten svět přivedeš. A jde o to, že to iniciální rozhodnutí uděláš tak či onak za něj, ale dokud on není samostatně schopný života, tak pořád děláš ty nějakou sérii rozhodnutí za něj. A nedává mi smysl, aby v případě, že ty rozhodnutí půjdou jedním směrem, jsme řekli, utrpěl újmu, ale v případě, že ty rozhodnutíš je druhým směrem, tak nemůžeme říct, utrpěl újmu. Přitom za mě je to jako symetrický. No, tam je to, že... Jasně. Dobře, potom by podle stejné logiky dítě, který se narodí a celý život protrpělo, prostě proto, že třeba, já nevím, bude mít nějaký bolesti nebo nějakou vrozenou vadu, nebo prostě bude trpět, tak by potom mohlo teoreticky říct tomu rodiči, by potom mohlo oprávněně jako žalovat toho rodiče z toho, že mu způsobil újmu tím, že ho přivedl na svět bez jeho svolení, což podle mě nejde a ze stejného důvodu podle mě to nepůjde ani naopak. Jakože myslíš, že kdyby mu někdo jako jiný způsobil újmu, tak může žalovat toho rodiče už jen proto, že je na světě? Ne, a nikdy by mu nikdo jiný nespůsobil újmu, i kdyby on si ji způsobil sám, i kdyby ten člověk prostě se narodí člověk a svět mu přijde hrozný, nechce žít, no, je mu tady špatně a bude se asi zabít. Nicméně ten stav, ve kterém je, pro něj může být obrovským utrpením a my bychom potom ale měli říct, že jeho rodič porušil jeho práva tím, že ho do toho stavu přivedl.
Takhle, nepotkal jsem ještě asi dítě, co by nechtělo žít, co ale by ono se to chtělo může být zabít. Jako za prvý jsou takový a za druhý on může dospět. Ve chvíli, kdy už to dítě má to, že nechce žít, tak už se může zabít. To může, ale do té doby... Ale do té doby podle mě nic jako nechci žít, to dítě jako takhle nepřemýšlí. Ale to nejde, jde o to, že ono mohlo trpět a tohle to... Já teď nemluvím nutně o tom zabití, já mluvím o tom utrpení, který muselo procházet. A myslím si, že není legitimní říct, že rodič, který přivedl na svět dítě bez toho souhlasu dítěte, by porušil jeho práva tím, že to dítě prostě trpělo na světě. A pokud tohle říct nemůžeme, tak to podle mě nemůžeme říct ani naopak. Já si nejsem jistý, jestli ta analogie funguje. Já si nemyslím, že to je úplně analogie. Já si myslím, že za předpokladu, že řekneš, že to dítě si o tom nemohlo rozhodnout a přišlo teda do světa, že já jsem teda zapříčinil to, že to dítě přišlo na ten svět, mm-hmm. takže potom bych neměl mu ukončovat podporu života, no. Tak ale z úplně stejného argumentu potom může dojít, že když já jsem zapříčinil, že to dítě vůbec přišlo na svět a že tady vůbec je, a pokud ten samotný fakt je pro něj utrpením, tak i tohle by bylo porušením jeho práv. Protože utrpení pro člověka nemusí být jenom to, že ho odpojím. Utrpení pro člověka může být i to, že tady zůstane. Tak tam nejde ani tak o utrpení, jako to ten plot jako netrpí, když ho jako další věc, jo, ty, ho, jako, ty mu neukončuješ podporu, ty ho jako fakt jako zabíjíš ano, toho potratu. Tam já vím, a to je, jako tohle to už je za mě technikálie, a ano, souhlasím s tím, že je rozdíl mezi ukončením podpory a mezi aktivním zabitím. Ne, to bychom se dostali jinak. Jinak bych se možná dostal k tomu dalšímu tématu, ale jakože můžeme ještě chvíli udržet u tohohle. No, mě to... Přijde, že jsem teďka na lopatkách, že se mi nechce od toho odcházet. Tak v tom případě to nechci dělat takhle. Že tam nejde jakoby vůbec o utrpení, ale o to, že musíme tak nějak předpokládat, že život je něco žádoucího. Tak to je podle mě právě ten subjekt, jako já se s tímhletím mega stotožňuju, to je ta věc. Já se s tímhle subjektivně hodně stotožňuju a je pro mě jako velká životní lekce potkávat lidi, pro který život není něco žádoucího, a chápat jejich postoj, a i proto třeba pro mě jsou potraty tak blbý, protože třeba já, když si představím sebe na místě toho plodu, tak by mi to hodně vadilo, protože chci žít. Jenomže na tohleto mi spousta lidí řekne, na ten můj subjektivní názor, který jsem probíral s hodně lidma, jako to, proč se mi potraty nelíbí, mi spousta lidí řekne, no ale já třeba nechci takhle žít, jako pro mě by třeba nežít nebylo tak dobrý. Já bych si dovolil tvrdit, že to není pravda, protože tu furt jsou. No to takhle rozhodně není, protože to, co ti... Přesně takhle jsem uvažoval taky, ale to, co mi potom na to říkají, a je to validní argument, je, já bych tady radši nebyl, ale buď nechci... Buď třeba nechci nebo nemůžu to ukončit, anebo nechci ublížit těm lidem, kteří by tady potom zůstali. Což znamená, že jsou lidi, kteří tady bezesporu zůstávají s tím, že trpějí, že tady nechtějí bejt, ale nechtějí se zabít z důvodu, že nechtějí ubližovat nějakým dalším lidem kolem sebe. Takže mm-hmm. jako, a tohle to není úplně jako stav, který by byl až tak vzácný. Ale rozhodně je méně vzácný než stav, že lidi chtějí žít. Za mě ano, ale já se právě vymezuju proti tomu předpokladu, který já tady jsem v takové dvojí pozici, kdy mám nějaký, a je těžký to rozlišovat v hlavě, a je to náročný, protože já mám subjektivní jako názor, který se hodně stotožňuje s tím tvým, a dle mýho subjektivního názoru bych určitě žití nadřadil nežití. Ale hodně si uvědomuji, že to je můj subjektivní názor a že to nelze objektivně aplikovat na všechny jedince, protože je spousta lidí, a zdaleka nejenom těch, kteří spáchají sebevraždu, kteří by nežití nadřadili nadžití. Dobře, ale jak říkám, je to, shodneme se na tom, že jako většina lidí chce žít. Asi jo, ale je to podle mě úplně irelevantní. Podle mě ne, protože pak, když ty z toho vyvozuješ to, že teda potrat je legitimní, tak, jak to říct, protože menšina lidí se pak, nebo je nějaká menší šance, že ten člověk pak v budoucnu se bude chtít zabít, tak zabijeme spoustu lidí, kteří by chtěli žít. To vůbec není můj argument, to je úplně otočený. Já jsem nikdy nepoužil argument toho, že jsou nějaký lidi, kteří by nechtěli žít, k tomu, abych tím podpořil potraty. Jenom jsem
oponoval tvýmu, já tohle to tvrzení, já vůbec nepoužívám to, jestli ty lidi spíš chtějí nebo nechtějí žít. Ty jsi ale řekl, že obecně můžeme nadřadit žití nad nežití a já napadám ten tvůj argument, ale neopírám o to tvrzení žádnej svůj. Já tím jenom vyvracím to, co jsi řekl ty, ale nepodpírám tím nic z toho, co jsem řekl já. Čili pro mě... No tak minimálně já bych to udůvodnil takhle, nadřazovat žití nežití, protože musíme předpokládat, že většina lidí chce žít. A tudíž, když zabijíme, jako kdybychom tímhle s tím... Protože potom můžeš říct, že většina lidí chce mít sex, takže ti můžeš omluvit znásilnění, protože většina lidí ten sex bude chtít. Tohle nedává smysl. Jakože nemůžeš protože většina lidí nechce být znásilněna. Znásilněna ne, ale jakože, dobře, tak jinak. Nemůžeš konsent k čemukoliv nahradit tím, že většina lidí to chce. A to ani konsent u člověka, který je třeba v bezvědomí, nebo u kterého to momentálně nevíš. Jakože to, že většina lidí to má nějak, nevypovídá nic o tom konkrétním jedinci. Jenom to zvyšuje šanci, že to tak bude mít taky. Ale tohle ti nepomůže v etickém rozhodování. Tohle ti maximálně pomůže v tom se nějak prakticky rozhodnout, ale nepomůže ti to vytvoření etických norem. Jakože v nějaký konkrétní situaci ti může pomoct, že to má většinou. Blbý odůvodnění třeba někoho odpojit od přístrojů, protože nevíš, jestli jako bude chtít žít, až se jako probere. No ale tohle to není můj argument. Já ti říkám, to je to, že já jsem nikdy nepoužil argument, že lidi nechtějí žít a proto povolme potraty. Já používám úplně jiný argument. Já jsem tím jenom vyvracel... Možná zpátky k tomu argumentu, teda k těm potratům, protože tohle jsme se k tomu dostali. To, že ty si řekl, že můžeme nadřadit žití nežití a já jsem řekl, že tohle to nemůžu brát jako nějaký objektivní výchozí bod, protože nemůžu nadřazovat žití nežití objektivně, je to subjektivní zážitost těch lidí a můžu se maximálně shodnout na tom, že pro většinu lidí subjektivně bude lepší žít než nežít, ale rozhodně to z toho nemůžu stavět univerzální etickou normu, protože to tak nemají všichni lidi. Jo, ale když máš teda toho člověka, který ti to nemůže nějak jako sdělit, jestli chce spíš žít nebo nežít, tak to podle tebe dělá legitimní potrat? Ne. Tak to nechápu. Tvůj jako argument teďka v tomhle. Já jsem totiž nepoužíval argument na to, abych podpořil svoje stanovisko, ale použil jsem argument na to, abych vyvrátil tvoji tezi. Tvoje teze byla, že nadřazujeme žití nad nežití a já říkám, tohle nelze objektivně udělat, ale to, že to říkám, vůbec není nic na podporu toho, co jsem říkal doteď. No svým způsobem jo, protože já říkám, že musíme jako nadřazovat to žití, protože u člověka, který nám to nemůže sám říct, tak bychom asi měli předpokládat, že jako bude chtít žít. No to předpokládat můžem, ale to ještě neznamená, že mu nebude způsobena újma na základě toho předpokladu. A i když jsme to předpokládali na základě nějaké heuristiky a ta heuristika byla špatná, tak stejně neseme odpovědnost za svoje činy. Což znamená, že já, když udělám nějaký zásah do jakýkoliv situace, tak samozřejmě budu jednat na základě nějaké svojí heuristiky a nějakých svých předpokladů. Ale pokud ty předpoklady budou mylný, tak já pořád nesu následky za svoje jednání za předpokladu, že se netrefím. Takže já můžu prostě přijít do nějaký situace, nějak v té situaci jednat na základě předpokladu, který mám, ale to mě nezbavuje z odpovědnosti za moje jednání za předpokladu, že ty předpoklady jsou mylný i za předpokladu, že by ty předpoklady statisticky častěji byly správný než mylný. Jo, já rozumím teďka tomu, co říkáš. A... přijde mi, že člověk, který nemohl vědět, jak řekněme, co ten danej, řekněme, nevíš, jestli ten člověk na přístroji chce nebo nechce žít, ty ho neodpojíš. On ti řekne, že jsi ho měl odpojit. Jaký důsledky by z toho pro tebe měly plynout? Já nevím, jaký konkrétně, ale rozhodně jsem, jako, jestliže jsem toho člověka někde vzal a zachránil jsem mu život a on to nechtěl a já jsem jako zasáhl do nějaké jeho fyzické integrity a nebylo to to, co on si přál, tak jsem rozhodně narušil jeho práva. Nevysolím tady z rukávu jako co přesně, jaký důsledky by z toho přesně měly plynout, ale rozhodně pokud jsem někde našel
já nevím, člověka, který má podřezaný žíly a já jsem ho zachránil, ale on řekne, hele, já jsem chtěl umřít a já chci pořád umřít a ty jsi mi to překazil, tak jsem v tu chvíli zasáhl do jeho práv. Ale když se bavíme o legalitě a ilegalitě, tak ilegální by mělo... Já se bavím teda spíš o legitimitě než legalitě. Tak to se ale shodneme, že jako potrat není úplně legitimní, ne? Já myslím, že je. Já s ním sám nesouhlasím, ale myslím, že je legitimní. A to je ten důvod, o čem, to je to, o čem tady... Je takhle. Takhle já se spíš... bavím... Takhle, když bereme tu legalitu, tak nemůžou pro tebe plynout nějaký legální důsledky toho, že jsi někomu zachránil život, i když nechtěl, protože to by silně jako demotivovalo lidi někomu zachraňovat život. Tohle to je ale podle mě v etické debatě vedlejší, jako to, jak bude konkrétně nastavená právní norma, ať už decentralizovaně nebo centralizovaně, je podle mě úplně irrelevantní v debatě o etice. Jakože to je technikálie a samozřejmě je to potom podstatný, jak si to ta společnost nastaví, ale z hlediska jako řešení toho, jestli jsem narušil nebo nenarušil něčí práva, nezáleží moc na tom, jestli zrovna žiju ve společnosti, která to trestá nebo netrestá. Prostě to, jestli jsem narušil nebo nenarušil něčí práva, je podle mě závisí, by nemělo být závisí na tom, jaký zrovna žiju společnosti. Můžu udělat jako utilitaristický argument, že to není narušení práv, protože to by obecně lidi demotivovalo, kdyby to bylo narušení práv zachraňovat lidem život, což by bylo špatně. No ale to je, jako tam pak, jako tam už pak předpokládáš spoustu věcí, tam pak jako už nadřazuješ zase to, že je správně zachraňovat lidem životy, což je zase něco, na čem já se jako subjektivně shodnu, ale nechci z toho dělat jako objektivní pravidlo, který platí vždy já a všude. Já asi jo, protože mi přijde, že je důležitý jako pro fungování společnosti, že společnost, která si necení života, tak... Ale to přece není o necenici života, to je o tom, že pokud někdo se snaží zabít a já vím, že ten člověk se třeba, jako zase uvedu jiný extrémní příklad, třeba vím, že někdo se chce fakt jako dlouhodobě zabít a pak se rozhodne to udělat, tak je podle mě jako naprosto základní respekt to tomu člověku umožnit a nezachraňovat ho, kdy já přece nechci zachraňovat sebevraha za každou cenu, protože ho chci nějak napravovat a podobně. Ne, ale není špatný to, že jsi ho zachránil, i když to on nechtěl. No to podle mě špatný je, zejména pokud vím, že on to nechtěl. No pokud víš, tak jo, pokud nevíš, jestli to chce nebo ne, protože to je zase a to je podle mě, no a tohle to je podle mě pořád, já si pořád myslím, že bych měl nést jako odpovědnost za svoje činy a já odhaduju, jaký ty činy jsou dobrý nebo ne a někdy prostě zariskuju. Ale podle mě to, jestli poruším nebo neporuším něčí práva, není moc závisí na tom, jestli jsem věděl, co on chce nebo nechce. A podle mě nedává ani moc smysl, aby to na tomhle tom bylo závislý. Prostě ten člověk má nějaký práva a nějaký zásah do jeho tělesné integrity by buď měl nebo neměl být porušením těch práv bez ohledu na to, jestli ten, kdo to dělá, ví nebo neví, co chci. Protože jako samozřejmě může porušit moje práva omylem, jo? To vůbec neříkám, ale rozhodně bych nedělal z toho, že někdo porušil omylem moje práva, rovná se, on neporušil moje práva. Jakože z hlediska, proto jsem se nechtěl tolik bavit o těch jako dopadech na toho člověka, protože co se týče jako nějakých dopadů nebo nějakých legálních důsledků, tak souhlasím s tím, že je rozdíl, jestli to člověk udělal schválně nebo omylem. A z hlediska samotného porušení práv, to podle mě jako to nemění. Jinými slovy, jako to, co bych rozlišoval, je schválně jsem porušil něčí práva, omylem jsem porušil něčí práva, neporušil jsem něčí práva, ale rozhodně bych z omylem jsem porušil něčí práva neudělal, neporušil jsem je. Já bych to minimálně, mně to přijde morálně čistý, protože asi máš pravdu, nadřazuju tu hodnotu toho života, protože mně přijde, že společnost bez téhle hodnoty nemůže jako fungovat. Že podle mě z toho pak by vyplývalo jako spoustu dalších jako neblahých důsledků a jako ve výsledku v morálce ty vždy... Dobře, tak zase můžeš pak říct, to by že potom to je zase říct, subjektivní. Že zakážeš lidem brát si život, že jo? Protože pokud teda stavíš objektivně morálku na tom, že žití je nadřazený nežití, tak z takovýhle etiky by rozhodně měl vyplývat převážně zákaz sebevražd. Protože jestliže víš, myslím si, že ve chvíli, kdy ty nevíš, jestli daný člověk chce nebo nechce umřít, tak by neměli pro tebe, tak není nemorální
mu ten život zachránit, protože je dobrý předpokládat, že ten člověk chce žít. A ty si nemusel, protože... ale to neznamená, že nenarušil jeho práva u toho. Jakože, myslím si, že je to morálně čistý a že by to nemělo být nějak legálně postihovatelný. Takhle. Ale o tomhle tom já nemluvím. Já nemluvím o tom, jestli by to mělo být trestaný nebo netrestaný, a ani nemluvím o tom, jestli ten člověk to jakoby udělal nebo neudělal dobře, hodně v úzovkách, protože těžko říct, co je dobře. Ale mluvím o tom, že to může být narušení práva toho jedince a že pokud říkáš, že ne, protože musíme univerzálně nadřazovat život nad neživot, tak v takovém případě bychom měli zakázat lidem práci život. Nevím, jestli říkám, že to není porušení práv jednotlivce, to ještě nevím, počkej mi chvíli. Když to vrátíme... Nech bych se fakt už pomalu dostal k těm dalším tématům, jo. Protože... Tak jo, tak pojď. Dobře, tak jako můžeš si tomu říct třeba nějakou větu? No, ale tohle je jako fascinující, takhle dobrou debatu jsem o tom ještě neměl. Dobře. No tak se k tomu může... A tak jestli chceš, taky můžeš nějak... Já jsem to říkal spíš, jako, abychom to nějak ukončili, abychom to zase nemuseli ustřihnout úplně hned takhle. No jako přemýšlel jsem ještě pak u toho potratu, plodu. Ty nevíš zase, jestli ten člověk chce nebo nechce žít, tudíž je to podle mě jako špatný ho zabít. Nebo mu neumožnit přežít. A tohle vůbec jako neříkám, protože tam podle mě to je na rozhodnutí té matky a ne toho plodu. Jakože já si myslím, že bez ohledu na to, jestli ten plod chce nebo nechce žít, nebo by chtěl nebo nechtěl, takže ta matka má právo rozhodovat o svém těle a jestliže ten plod není schopný přežít bez té matky, tak ona mu může odepřít to svoje tělo. Čili tam vlastně, abychom to zase se vrátili k tomu začátku, tak já z toho, jestli ten plod chce nebo nechce přežít, nijak neodvozuju legitimitu nebo nelegitimitu potratu, protože podle mě i potrat na plodu, který by chtěl žít, je podle mě legitimní. OK. Proč? Protože ta matka má právo rozhodovat o svém těle a protože to za mě není vražda, ale pouze to, že tomu člověku neumožňuji přežít. A je podle mě, já rozlišuju mezi zabitím a neumožněním přežít. Jo, ale tak tam už jsme žil. Ano, byli. Čili to tam můžeme uzavřít. Dobře. Tak jo. Takže můžeme k dalšímu tématu. Ono je možná škoda, že máme dneska nějak trochu omezený čas, ale ono stejně to nebude úplně krátká debata. Takže můžeme se dostat k dalšímu tématu a tím si říkal jsou... No, řekni ho vlastně. Já to myslím, že ty to chtěl ty to... Ty jsme napsali. Manželství. Jasně, já jsem jako chtěl ty témata, ale teďka jsem nevím, co pořádí. Jo, to bylo to manželství homosexuálů. Jo, tak tady asi ty seš úplně v pohodě se vším všudy pro manželství homosexuálů, ne? Tak jako v pohodě se vším všudy. Mně se vůbec nelíbí to, že stát jako má tu instituci manželství. Jo, tak sebou. O tom se nemusíme bavit, jasně. Takže ale... jako nejsem pro, aby stát byl ten, kdo oddává a řeší sňatky. Jsem pro, aby si to dělali soukromí instituce po svým a stát by do toho podle mě vůbec neměl zasahovat. Ale jako s touhletou výhradou si pak jsem pro, aby ty sňatky mohly probíhat mezi a nejenom homosexuálama, aby mohli probíhat i mezi třeba více lidma, nebo prostě ať si to každý udělá, jak sám potřebuje. A samozřejmě, když bude jako, já nevím, katolická církev, která bude oddávat jenom muže a ženu v počtu jeden muž a jedna žena, tak je to za mě naprosto OK a nikdo by ji neměl nutit k tomu, aby to dělal nějak jinak. A když bude prostě pak jiná organizace, která bude oddávat libovolný počet lidí, libovolných pohlaví, tak je to zase v pohodě. Jo, já bych tu možná řekl jednu věc, protože to v tomhle tom bude docela důležitý a vlastně i když si to tak vezmu v těch ostatních tématech, to je jako něco, co by možná diváci měli o mě vědět, protože to jako ovlivňuje dost moje pohledy a to, že já jsem křesťan, nejsem teda katolík, jsem evangelík. Já taky. A vidíš, to jsem snad ani nevěděl, že jsi evangelík. Jsem evangelík. Cool. Dobrý, můžeme pokračovat. Tak to bude možná ještě zajímavější, jako tohle to téma, protože já zároveň to bych jenom rád řekl, že třeba můj odpor k potratům byl ještě dřív, než jsem se stal věřícím. Já teda jsem věřící tak nějak jako s přestávkama od malička, ale můj jako vlastně odpor k potratům je taky už jako... Já si nepamatuju, že bych někdy nebyl proti tomu. Rozumím.
A co jsem to chtěl? Jo, že u toho manželství pro všechny, já nemám asi nějak jako problém s nějakou právní rovností nebo takhle, ale přijde mi to vlastně vyloženě špatný nazývat manželstvím, protože to prostě manželství není. Je to, řekněme, tam právě přichází to náboženství, protože manželství je něco, řekněme, co vždycky bylo v vrchou církví a má to podle mě nějakou náboženskou hodnotu. A nejde to od toho odpárat, jakože podle mě nutně má, protože manželství vždycky bylo náboženská věc. Já si tohle to nutně nemyslím. Já si nemyslím, že manželství bylo vždycky jenom v rukou církví. Já si myslím, nebo znáš nějaký příklad třeba nějaký starý společnosti, kde to jako nesouviselo s náboženstvím manželství? No tak s náboženstvím, tak jako určitě ne třeba s křesťanským, ale tak třeba... No jasně, já nemluvím o křesťanství nutně. Jo, dobře, tak ale... jako, a tak nevím, jestli církví nutně asi... Já nevím, jak se oddávali v antice třeba, nebo jako... Je fakt, že já úplně taky ne, ale z toho, co vím... Ale oddávali tak, se rozhodně tak lidi tak i jako u pohanů to bylo dobře. Jako... Dobře, tak jako, jakože OK, tak to mohlo být v rukou církví, což pro mě jako není vůbec argument k tomu, aby se to nemohlo změnit, protože proč ne? A hlavně já ti ani bych nenutil to, aby si ty musel uznávat ty manželství, aby si jim tak ty měl říkat. Ale myslím si, že ať si každý čemu chce, říká, jak chce. A jako, jo, ale... já jsem v pohodě s tím, pokud ty bys si řekl, hele, když jsou tady oddaný dvě typky nebo dva týpci, tak to pro mě nejste manželé. Jako od Evry, to tvůj pohled. Vsuvka zajímavá pro mě nejsou ani manželé lidi, co se jako vzali na úřadě. No, tak v pohodě, protože ať to takhle máš. A je to pro mě úplně v pohodě. A zároveň, ale pro mě to klidně jako můžou být manželé, a to i třeba za předpokladu, že je církev neoddala. Já třeba budu teď za asi dva měsíce oddávat pár, a já nejsem oddávající, nejsem ani církevní hodnostář, nejsem ani, nemám tu moc z hlediska státu, přesto mě požádali, abych je oddal a já je oddám a budou pro mě manžele ne na základě toho, že by to řekl nějaký úředník nebo nějaká církev, ale protože to tak chtějí a protože mě o to požádali a protože já je oddám. A vlastně za mě je důležitější to, jak si to nastaví ty lidi, než to, jestli na to mají nějaký lejstro nebo nějaký papír, nebo jestli tomu říká nějaký úřad nějak. Já mě teďka jako nejsem si jistý, jestli jako takhle, z pozice křesťana přijde ti to jakože v pohodě? Přijde. Já nejsem jako jistý, jako, ale tak asi jo, jako nutně nemusí být asi oddávající nějaký jako kněz nebo tak něco. Já si myslím hlavně, že oddávající obecně, no. Takhle, řekl bych, že tam je důležitá věc a to je, aby to mělo řekněme to, aby tam byl přítomný jako Bůh v tom obřadu. Víš? Hele, chápu, že to tak máš, ale za mě třeba tohle úplně nezbytný není. Respektive já vnímám některé sňatky, kde, nebo přítomný Bůh, já si myslím, že Bůh je přítomný všude, ale... Já nevím, jako, jak to chápu, co tím myslíš, vyjádřit. Řekněme, za mě nemusí být nutná nějaká interakce s Bohem na to, aby to byl sňatek. Protože si myslím, že sňatky můžou mít spoustu různých forem a typů a druhů a některý můžou být církevní, některý můžou být jiný a já chápu, že ty říkáš sňatku jenom to, co je církevní a já to beru, nemám s tím problém, ale já to takhle nemám a myslím si, že je úplně v pohodě, aby každý měl svoje kritéria na to, co považuje za sňatek, co považuje za manželství a je to za mě jako úplně OK, prostě ať třeba ty považuješ za manželství jenom ty, který oddá církev. Někdo bude považovat za manželství všechny, který oddá stát a já budu považovat za manžele všechny, který si udělají nějaký obřad, který tak budou nazývat. No, dobrý, ale tak proč pak jako... Přijde ti pak jako... jak formulovat tu otázku? I když, jak tak na tím předmýšlím, mě to možná vadí, fakt z toho důvodu, že se to snaží jako... ty, nevím, jak to říct, levičáci, progresivci, nevím, jak to označit, tak zastánci prostě manželství pro všechny, tak se snaží to nutit tím státem, jako aby se to jmenovalo manželství. Možná, kdyby nebyl ten stát, tak mě to vlastně nevadí.
protože moje neuznání jejich manželství je úplně stejně legitimní jako jejich, jako to, že oni říkají, že je to manželství. Ano, a s tím souhlasím s tím, a s tím naprosto souhlasím, že tvoje neuznání to, že oni jsou manželé, je pro mě úplně naroveň toho, že oni řeknou, že jsou manželé. Pro mě ani jedna z těch věcí nemá větší váhu a beru, a já osobně bych je třeba za manželé považoval a beru, že ty ne. A je to pro mě úplně v pohodě a zároveň ale, takže jako myslím si, že tohle jako, a myslím si, že by bylo samozřejmě nejlepší, kdyby stát to manželství vůbec neřešil. Zároveň, když už ho řeší, tak si myslím, že by mělo mít co nejširší jako pole působnosti, protože potom vlastně je to omezení pro ty lidi, kteří to potřebují mít jinak. Já jsem pro právní rovnost, jenom mě vadí to, že se snaží jako to pojmenovat manželství, protože to vnímám jako už vlastně útok na moji víru, protože stát říká, ty to musíš jakoby uznávat jako manželství. A tak stát určitě útočí na tvoji víru v jiných případů. Ale on neříká, že ty to musíš pojmenovat manželství, ne? Ne, ale jako on říká, je to manželství a ty s tím nemůžeš nic udělat. No jasně, ale to podle mě není, jako to, že něco říká, že to nějak nazývá, podle mě není, jako je to zase narovně, jako to, že něco říká, jako pokud se bavíme jenom o této rovině, tak to, že stát řekne, že něco je, tak to je, tak to přece není o nic víc, než když to řekne kdokoliv jiný, že jo, jako. Takže když stát řekne, je to manželství, tak ty si řekneš, není, a tím to může skončit, to pak nepotřebuje jako už nic dál k tomu, myslím. No, tak z toho pak můžou vyplývat taky různý jako další důsledky, jako ano. Že třeba ty církve to musí uznávat jako manželství. No, ale oni snad nemusí oddávat, ne? Podle mě církev nemusí oddávat homosexuály v tomhle tom návrhu. Upřímně si nejsem jistý, ale vadí mi už jenom to, i kdyby nemuseli. Vadí mi prostě, že někdo, kdo má monopol na násilí, prostě říká, takhle se to jmenuje. A to říká ovšem, že jo? No, ale proč se zrovna, jako proč zrovna zasekávat na tomhle? Jakože, já nevím, stát ti definuje spoustu věcí a nemá podle mě smysl se s ním jako přijít. Jako jedna věc je, že ti může vadit, jak to stát nazývá? Možná bych tu otázku položil jinak. Proč jako oni chtějí, aby se to tak jmenovalo, nebo proč ty bys chtěl, aby se to tak jmenovalo, když na tom nezáleží? A to ani tak. No, já bych, mě hlavně na tom pojmenování asi taky moc nezáleží. Mě záleží hlavně na tom, že i jsme se snažili udělat to, že bychom udělali prostě nestátní verzi manželství, že by se uzavřeli nějaký smlouvy, výsledkem kterých by bylo status, který by byl rovný manželství. Zjistili jsme, že to moc nejde. A to, co chci, je, aby tenhle ten status mohli používat i lidi stejného pohlaví, ale celkem je mi jako jedno, jak se to tak jmenuje. Ale já sám spíš s tím to, ať si ty lidi to sami pojmenovávají, jak potřebujou, ale nějak mi nezáleží na tom, jak se to bude jmenovat. Nicméně spíš já třeba, já nevím, když budu řešit, kdo má s kým vztah partnerský, tak to taky nebudu řešit podle svých parametrů, co by pro mě znamenal partnerský vztah, ale prostě když mi nějaký lidi řeknou, my spolu chodíme, a budou to lidi, kteří se prostě třeba nikdy neviděli a jenom si píšou po internetu, tak já bych asi nemohl říct, že s někým chodím, když si s ním budu psát po internetu a nikdy jsem ho neviděl. Ale pokud budou nějaký dva lidi a přijde ke mně někdo a řekne, hele, já mám přítele, přítelkyni a nikdy jsme se neviděli a píšeme si po internetu, tak já si taky neřeknu, hej, to není žádný vztah. Ale řeknu já si, to řeknu. Já si to třeba neřeknu, protože já třeba ne, protože to beru na tom člověku, ať si sám určí, co je pro něj vztah a co není. Protože kdo jsem já, abych mu říkal, jaký parametry má mít jeho vztah. Takže když někdo si bude s někým psát po internetu a řeknou si, chodíme spolu a bude jim to takhle stačit, tak já jim to budu respektovat, budu to uznávat a budu to vnímat jako, že mají spolu vztah prostě nějaký nestandardní. A nechci asi nikomu předepisovat, co by měl splňovat na podmínky, aby měl vztah, stejně tak, co by měl splňovat na podmínky, aby měl manželství, protože si myslím, že je to vždycky na každém člověku, aby si sám určil, s kým je ve vztahu, kdo je jeho kamarád, kdo má manželství. Prostě můžu potkat lidi, kteří, já nevím, budou prostě se neustále hádat, budou si lhát a něco, já nevím, prostě třeba okrádat a řeknou mi, hej, my jsme kámoši už od dětství, tak já jim taky neřeknu, hej, vy nejste žádný kámoši, protože si lžete a kradete si. Prostě budu respektovat, že oni to mají takhle. Mně tohle přijde možná trošku
jako zbytečný. Já bych si to subjektivně neřekl, ale jako, že jsou kámoši, ale tak jako asi přesvědčovat je taky nebudu. Stejně tak jako, já nevím, jako taky já většinou jako se snažím zbytečně nevyvolávat konflikty speciálně kvůli politice, když teda neberu Twitter, tam to mám přesně od toho. A v reálném životě. Takže jako kdyby homosexuálé řekli, jako my jsme manželé, tak taky asi nezačnu jako hnedka na ně křičet, že nejsou, ale nebudu to tak prostě, nebudu subjektivně jako za to považovat. A to je za mě přijde a vadí mi, že se to snaží prostě prosadit, aby se to tak jmenovalo. Hele, já bych nejradši, aby to vůbec nebylo v gesci státu, ale když už to ideál. Je v gesci státu, tak bych byl pro, aby to mělo co největší jako range na to, kdo do toho svazku může jít, když už to takhle je. A jako proč, no, proč ne jenom jako zrovnoprávní, jako, jak se tomu říká, registrovaný partnerství? No, já nevím, tak jak říkám, to by záleželo na těch lidech, prostě, co oni chtějí. Prostě pokud... To, co si myslím, je, že by ty lidi měli uzavřít manželství, když ho chtějí, z jakýhokoliv důvodu. A já nechci soudit jejich důvody. Ani nechci soudit, jestli to chtějí kvůli právnímu statusu, nebo kvůli tomu, jak se to bude jmenovat. Já nevím, proč to oni chtějí. Někdo to asi chce z toho důvodu, někdo to chce z jiného důvodu, někdo to chce prostě kvůli tomu jménu, já nevím. Ale myslím si, že by měli mít všichni možnost si to dělat po svém, a jestliže stát v tomhle tom stojí v cestě, tak si myslím, že by měl stát co nejméně, co znamená dát na to co nejvyšší jako volnost. Prostě lidi poptávají manželství, poptávají různé kombinace různých lidí, ale stát jim nedává volnost to manželství uzavřít. Je to za mě podobné, jako když třeba, já nevím, lidi poptávají zbraně a stát jim dává zbrojáky. Za mě by byl samozřejmě lepší stav, kdyby ty zbrojáky nedával vůbec a kdyby si každý mohl kupovat zbraně, jak chce. A když už ty zbrojáky dává, tak za mě čím volnější jsou na to pravidla, tak tím jako líp. A takhle bych to řekl u všeho. Prostě stát bude nepovolovat, já nevím, drogy a zase za mě čím víc jich bude povolovat, tím jako líp. Takže čím méně bude těch restrikcí, tím líp. A pokud teda, a to se vztahuje i na slovo restrikce jako ve statusu manželství, takže momentálně stát teda rozhodl, že manželství bude mít restrikci, že tam může být jeden muž a jedna žena, což je za mě nějaký, ale lepší stav by byl, kdyby tam bylo těch restrikcí méně, takže aby tam mohlo být třeba více lidí nebo lidi stejného pohlaví a tak dále. Ale samozřejmě bych nejradši byl, aby to vůbec nedělal ten stát. Byl úplně nejlepší. Já jsem přemýšlel, jako proč mi to vlastně tak vadí, a ono to je asi možná z toho důvodu, že já se vlastně možná ani tak nebojím toho aktu jako takovýho, že prostě jmenuje se to manželství, protože kdyby lidi k tomu, řekněme, ve společnosti měli takový přístup, jakože je OK, je to prostě nedůležitý, ale přijde, že to bylo vlastně určitý... Vlastně mi to hrozně blbě vyjadřuje, protože tohle je jako hrozně pocitová věc. A tudíž se to blbě nějak slovama vyjadřuje, ale vlastně to přijde jako nátlak tý, řekněme, určitý jaký levičácký progresivní ideologie. A vlastně se bojím toho, že když třeba okay, vyhrajou to manželství pro všechny, takže... protože ten stát pak zase má vliv na tu společnost, mm-hmm. takže vyhrávají vlastně tu společnost a vyhrávají jako srdce a mysli lidí. Asi pak se bojím, chápu. K čemu by tohle to mohlo skrze ten stát vést. Já to asi nějak chápu a vlastně i když je to hodně pocitový, tak tomu asi do nějaký míry rozumím, ale snažím se přesně zejména tomuhle tomu jako vyvarovat, jako tomuhle uvažování nebo cítění, kdy vlastně nechci vnímat společenský stav jako nějaký boj, ve kterém potřebuju vyhrát, ale jde mi tam o ty jednotlivý lidi, ale já to jako chápu, co tím, jako, s tím státem to podle mě je nevyhnutelný. Jo, jde mi tam o ty jednotlivý lidi a vlastně nechci jakoby obětovat v uvozovkách nějaký lidi nebo jejich svobody proto, že by to bylo strategicky nějak výhodný. Je to podobný, jako mám hodně takových těch bojů tady s, já nevím, Danem Vávrou a spol ohledně svobody slova, kdy prostě oni mi říkají, proč by z nějakých utilitárních důvodů, z nějakých dlouhodobého hlediska bylo dobrý omezit svobody nějaký menšiny, konkrétně třeba sociálních sítí nebo nějakých publisherů, abychom něco dělali líp. A já na tohle to mám jako velký ne, v tom smyslu,
já prostě nechci házet přes palouby svobody nikoho, a to ani gejů, ani sociálních sítí, ani nějakých hnusných korporací, ani prostě všech lidí, kteří prostě se na ně můžeme ukázat, tohle to jsou ty zlí. A vlastně nechci obětovávat jejich svobodu proto, aby jsme jako z utilitaristického hlediska se měli nějak líp, nebo aby někdo něco nevyhrál, protože to, za čím já se snažím stát, jsou ty svobody těch jednotlivců. A i za předpokladu, že bych si myslel, že to bude mít nějaký blbej dopad na společnost, tak pro mě pořád ty svobody těch jednotlivců stojí vejš, protože v momentě, kdy budu schopen a ochoten zobchodovat svobody jednotlivců za nějaký jako blaho společnosti, tak se přesně dostanu do toho, před čím varoval ten Benjamin Franklin, když říkal, kdo je ochoten obětovat svoji svobodu, aby získal nějaký bezpečí, tak ztratí obojí. Jo, ale já to nevnímám tak, že bych nějak chtěl omezovat jejich svobodu, jak už jsem říkal, já jsem prostě jiný práva, spíše tam to jako, jak ty mi můžeš říct, proč tobě vadí ten název manželství, aby to tak stát měl, tak stejně já můžu říct jim, proč vám vadí registrovaný partnerství, že jo, tam to jako není obozování. Ale já neříkám, proč ti vadí svobod. Jako tobě, já jsem v pohodě na tom, aby to tobě vadilo, mně spíš jde o to, proč jim to neumožnit, i když tobě to vadí, jakože já ti neberu to, že tobě vadí ten název manželství a jsem s tím v pohodě, i když mě třeba nevadí, ale říkám si, proč oni by nemohli uzavřít manželství, protože tobě to vadí, stejně, jo, chápeš, jakože kdyby jim zase vadilo, že ty by si třeba něco, tak taky si myslím, že jsi to měl udělat. Jako nemyslím si, že to tvoje... Ale já jim jako nebráním tomu říkat manželství, jenom tam jde o ten stát, že jo. Já jim jako nebráním jasně, uzavřít ale, manželství jasně, v tom smyslu. Tam není, ta debata není o dvou různých věcech a to je, jak se to bude jmenovat a co to bude konkrétně znamenat. Ta debata je o tom, jak bude vypadat ten zákon, že jo? Takže tyhle ty dvě věci nemůžeš dost dobře úplně oddělit. Jo, tak no, takhle. Oni chtějí ten právní status a některý z nich můžou chtít i ten název. Přesně, já se bavím o těch, co chtějí jako tam speciálně ten název, jakože no právní za mě status, pohodě, že ale že jako bez toho to pro ně není jako... Ano, ale to je za mě v pohodě, že... Jako... No a já jenom říkám, že jejich, jako, že to, že já nechci, aby to ten stát jako tak nazýval, není jako omezování jejich svobody. Protože oni to tak můžou jako soukromně nazývat. Stejně jako já to můžu soukromně neuznávat. Jo, to asi ano. Čiže oni to můžou nazývat, jenom stát by to takhle nepojmenovával. Jako, jak říkám, mě na tom názvu moc, jako, mě na tom, jak jasně, to nazývá stát, moc nezáleží. To, na čem mi záleží, je to, jaký pak budou mít práva hlavně. Ale jak jsem říkal už předtím, mě vlastně moc nezáleží na tom, jak se to bude, jako, jak to bude stát pojmenovávat. A pro mě osobně to bude manželství bez ohledu na to, jakože když teďkon potkám nějaký registrovaný partnery, který mu budu říkat, jsme manželé, tak pro mě jsou manželé už teď. A vlastně, jak tomu říká stát, je mi asi docela jedno. Jo, ono je to vlastně celkem triviální debata, ale je v tom právě přesně, probíhá v tom ten jako souboj progresivců, konzervativců. Ty třeba nejseš moc ani na jedné straně, možná víc na té progresivní. Já jsem jako silně na té konzervativní. Takže já pak to vnímám jako ohrožení vlastně mě samotného, protože vidím, jako, že postupně ty progresivci víc a víc vyhrávají. A jako útočí to na nějaký můj životní styl, moje hodnoty a tak dále. Jako názorově a hodnotově jsem blíž s těma progresivistama, ale máš pravdu, že nejsem jako na žádný straně, protože mi tenhle ten souboj přijde dost zbytečný a přijde mi dost škoda, když vidím libertariány nebo anarchokapitalisty, kteří se mezi sebou hádají kvůli tomu, kdo je progresivista a kdo konzervativec, místo toho, aby se spojili v tom, ať má každý tu svobodu, jak potřebuje. Takže to, co já, jako to, co mě by se líbilo, kdyby anarchokapitalisti a libertariáni, progresivisti a konzervativci společně prostě chtěli respekt vlastnickým právům a zmenšování státu a vykašlali se na jako vlastně veřejný hodnotový boj, protože si myslím, že ty hodnoty jsou stejně jako víceméně každýho věc a stejně tak jako já bych říkal, jo, prostě mě asi je jedno, jak se to bude ten institut nazývat, mě jde hlavně o to, jaký tam budou u toho ty práva a nemám problém jako to sám vnímat jako manželství a jak tomu říká stát, je mi jedno. Jiná věc je, že spoustě lidí to jedno není, ale což mě teda překvapuje víc u tebe anarchisty, kdy mě je jedno, jak to stát nazývá a vlastně to oni nepotřebuju a manželství, který uzavřu někde sám bez jakýkoliv úřední moci, beru jako stejný manželství jako každý jiný, tak ale potom víc to chápu u těch etatistů, kterým záleží na tom, jak ten stát to nazývá, než třeba u tebe, když ty vlastně stát jako neuznáváš jako anarchista, tak by ti potom mohlo být dost jedno,
jak, podobně jako mě, jak se bude jmenovat ten institut, jestli manželství nebo jinak, ale zase chápu, že když někdo je etatista a prostě vyvěsí si doma českou vlajku a prostě vstane, když se hraje hymna, tak asi chápu, byť nezdílím, že takovýmu člověku bude záležet na tom a bude pro něj zásadní, jestli ten jako jeho milovaný stát mu bude říkat manželství nebo ne. Mně to vadí, protože je to podle mě jako slippery slope, nevím. Jako okay. Jako šikmá plocha. No. Tak to. Tak můžeme... já jsem chtěl ještě totiž, jak jsi říkal, že ten hodnotový souboj je nějakým způsobem jedno. Mě tohle z toho právě na anarchokapitalistech hrozně vadí. Protože ono to hrozně jedno, jako je to fakt hodně, to není jedno. Podle mě to možná do jistý míry je důležitější ten, jako, ty kulturní války než ten stát, protože je to minimálně blízko, není to jako úplně, že by to bylo jedno. A to z toho důvodu, že prostě i kdyby stát nebyl, tak žijeme ve společnosti. To, co si myslí ostatní lidi, jaký mají hodnoty, bude vždycky ovlivňovat můj život. Ale mně je to vlastně asi jedno. Já si můžu mít hodnoty, jaký sám chci, a dokud mě někdo nebude, a už je to stát nebo nějaký jednotlivec, dokud mě někdo nebude jako omezovat násilím, co mám nebo nemám dělat, tak já si to asi udělám po svém. A moc mě nezajímá, co si na to budou říkat lidi. A pro mě kulturní války nejsou tak důležitý, protože jako začínají být důležitý v momentě, kdy tam dochází k násilnému donucení. Ať už ze strany státu nebo jednotlivců. Prostě tam, kde dochází k násilnému donucení a porušování práv, tam mě to začíná zajímat. Proto bojuju za svobodu a proti násilnému donucení. V momentě, kdy je kulturní válka někde, kde nedochází k násilnému donucení, tak je mi ta kulturní válka vlastně úplně ukradená, protože já si to budu stejně dělat po svém a mě jako stejně mi přijde blbost šířit hodnoty jinak než tak, že je prostě budu žít a komu se to bude líbit, tak se nechá inspirovat a komu ne, tak to bude dělat jinak, stejně jako to dělám já. A prostě přijde mi, že hodnoty, jako tahle ta kulturní válka, válka hodnot, je prostě fakt jenom to, ať si každý vybere, co chce, ať si to žije a ostatním to necpe. A je to za mě úplně v pohodě. A prostě i když budu v nějaký menšině, co se týče nějakého názoru, tak prostě dokud mi ta většina nebude následně něco nutit, tak je mi vlastně asi jedno, že jsem v menšině. Mně to jedno není za prvý z toho důvodu, že obecně jako bejt názorově osamocený je prostě těžký psychicky, hodnotově, to je ještě těžší jako psychicky. To je pro mě takový denní chleba, už jsem zvyklý. Tak já myslím, že jako za prvý už těch anarchokapitalistů libertariánů je díky tobě dost. No ale na začátku... Jasně, no. Ale tak vidíš, tak jako je to pro tebe důležitý, že jo? Jako... Ne. Za předpokladu, že by mě ty etatisti nechali bejt, až by mě stát k něčemu nenutil, jo. Tak mě bylo úplně jedno, že mají stát. Jakože za předpokladu, že bych jako mohl udělat opt-out a mohl bych tady prostě učit věšku bez klece, kde nemusíme se podřizovat státu, kde si to děláme po svým a mohl bych žít ve světě, kde mě nikdo k ničemu násilím nenutí, tak v ten moment, i kdyby tady jako všichni na každém rohu dali českou vlajku a zpívali si hymnu každý den večer, mě to jedno. Je to fakt takže jedno. V tu chvíli bys nedělal přístav ani nic takového? Ne, kdybych, jako v momentě, když bych, v momentě, kdyby mě stát přestal k něčemu násilím nutit, tak půjdu učit a vykašlu se na jakýkoliv ANCAP nebo protistátní cokoliv a budu prostě jenom učitel. Aha. Dobrý, mě by to, prostě mě je to psychicky nepříjemný, když jsem osamocený v hodnotově v nějaký oblasti. Je to spíš zajímavý. A druhá věc je, že to není jenom o donucení. Prostě ty kulturní války jsou i o tom, jak lidi myslí, co je přijatelný společensky a tak dál. A rovnou ostým jste k dalšímu tématu, trans děti jo. Třeba. Mm-hmm. Jo, tak to... Tak naše poslední jako, téma, ano. Tam je to jako hodně tou kulturní válkou, jako nic jako 30 let zpátky nic jako trans děti nebylo. Toto jako... Jo, můžeš otevřít to téma nějak pro posluchače, protože my jsme se o tom trochu bavili, tak aby diváci a posluchači věděli, co otvíráš za téma. Co otvírám za téma? Otvírám téma trans lidí, nebo já nevím, jo. Jak to poměříš. A ty jsi tam měl, jako jo, spíš jsem chtěl, ty jsi tam měl, co jsi mi psal. Spíš mi řekni ten svůj postoj k tomu, protože ty jsi tam měl nějak s dospělýma lidma, nebo jinak, nebo neměl, nebo... Ještě abych to propojil s tou kulturní válkou, že tohle se jako čistě, jo. Jako
to, jak to společnost, jak je ta společnost prostě nastavená. Mm-hmm. To je čistě závislý na tom. Jo. No. A můj postoj obecně k trans lidem je, že nejsem u dospělých, to je důležitý, nejsem právě pro nějaký jako státní restrikce v tom. Přijde mi to osobně jako věc jako nelegitimní, přijde mi to jako důsledek nějaký psychický nemoci, přijde mi, že ta operace není vůbec dobrá léčba a bohužel už dneska se to často přestává brát jako vlastně léčba, jakože se to přestává brát jako nemoc, to, že je někdo trans, ale jako sexuální identita, jako třeba být gay. A jo, to mi přijde nebezpečný. Z toho důvodu, že je to, řekněme, nějaký útok jako na pravdu, nebo mně to přijde jako strašně absurdní, jako že vůbec někdo může myslet, že někdo může se narodit nějak jako do opačného těla. Jako, přijde mi to, jak kdyby někdo tvrdil, že jako ve skutečnosti seš vevnitř zvíře. A tudíž potřebuješ jako operaci, aby si vypadal jako to zvíře. Tak pokud by to sám chtěl, tak já... Já mu v tom nechci bránit, ale říkám, že jako psychicky nemocnej a je pro mě důležitý, aby obecně společnost, jako jsme se všichni shodli na tom, že takhle zdravý jako psychicky člověk jako nemyslí. Pro mě třeba je úplně jedno, na čem se ty lidi shodnou, mě zajímá, v čem je ten člověk šťastný. A pokud, a znám lidi, kteří třeba, já znám nějaký trans lidi, jako znám jich celkem i dost, bych možná řekl, a přijde mi, že jako jsou šťastnější po té tranzici než přední. A jestliže jim to vyhovuje a jestli to tak chtějí mít. Prostě kdyby se někdo nechal přešít na vlkodlaka a byl pak šťastnější, tak jsem s tím v pohodě. Jakože já si myslím, že každý ať si dělá se sebou, co chce, je to jeho tělo, jeho rozhodnutí. A mě asi úplně jedno, jestli to budeme nazývat, jako jim by to asi jedno nebylo, a mě asi i jedno, jestli tomu budeme říkat nemoc nebo ne. Protože mi to přijde dost irelevantní. Jakože prostě ten člověk má nějaký tělo, chce ho mít nějaký jiný. A prostě já nevím, někdo si třeba nechá zvětšit prsa, aby byl se sebou víc spokojený, někdo třeba bude posilovat, aby se sebou byl víc spokojený, někdo zase bude dělat něco jiného. A tak někdo si nechá změnit pohlaví a prostě je to za mě v pohodě. Za mě to je zase, já bych nikomu v tom nebránil. Někdo v tom třeba i může. Jsem k tomu skeptický, ale třeba v tom někdo i může být dlouhodobě šťastnější než. A já znám takový, který jsou už jako dlouho po tranzici a který jsou jako, s kterými co se bavím, tak jsou v tom dlouhodobě šťastnější než předtím. OK. Tam je jedna věc, že jako co vím, tak nejvíc podle jako studie jediný asi dlouhodobý, co existuje na tohle téma, takže jasně není tam jako za stolik dat, ale to, co máme, tak ukazuje, že jako nejvíc páchají lidi sebevraždy až 10 let po tranzici. Takže to je jako první věc, že když jako někdo argumentuje tím, že je to dělá šťastnějším, no tak jako ty sebevraždy, jo, nebo ty mají 40% nějakých jako pokusovost o sebevraždu, nevím, jak to nazvat. Tak to taky není ani tak divu, protože ono jako žít jako transfobik v této společnosti, se nedivím, že páchají sebevraždy, protože i třeba kolik je proti ním namířený násilí, kolik je proti ním namířenýho jako všeho, a jakože někdo sáhne k tomu násilí, jako říkala mi kamarádka, která právě tam mi řekla, hele, neznám asi nikoho z trans komunity, kdo by aspoň někdy za to nedostal přes hubu. A jedna věc je, že někdo už sáhne k tomu, že ti dá přes hubu, ale těch keců, který si musíš neustále na sebe vyslechnout, plus potom takový to, jakože spousta lidem jsou nechutný, spousta lidí s nima má problém, spousta lidí třeba i kterým nejsou nechutný, tak s nima aspoň nechce nic mít sexuálně. A když teda žiješ v tomhle, tak by mě, já teda nevím, jaký mají jako sebevražedný, jako procentuálně kolik sebevražd, ale upřímně jako... Ne sebevražd, ale pokusů. Dobře, pokusů. Jakože nedivím se tomu, pokud by měli výrazně vyšší procento pokusů o sebevražd než ostatní lidi, protože žijou ve společnosti, která je proti němu nakloněná absolutně nepřátelsky, takže potom se nedivím tomu, pokud v té společnosti nejsou moc šťastný. Jo, jasně, ale tam je problém, že i v těch, jako řekněme, nejvíc akceptujících prostředích to klesne třeba na 30%. Přičemž jako běžná pokusovost o sebevraždu u jako běžného člověka nějakých 0,1%. Jo, ale ta jako běžně nejvíc populace. Akceptující prostředí pořád tady žádný takový jako není. My prostě nemáme žádný, jako ten člověk pořád žije v nějaký společnosti a neexistuje snad na světě žádná společnost,
řekněme třeba Národ nebo někdo, kdo by s tím byl jako tak úplně v pohodě, že by tam ten člověk se nepotýkal s většíma problémy než někdo jiný. Když někdo žije jako, v Kalifornii. I tam. A věřím tomu, že jako věřím tomu, že prostě když se potom podíváš na lidi, kteří třeba mají jako nějaký jiný důvod, proč proč prostě jsou třeba odsuzovaný nebo proč mají něco, tak budou mít taky vyšší sebevraženost a to neznamená, že... Ale bezdomovci mají třeba kolem, myslím, 1% nebo něco takového. Jakože fakt ten rozdíl je tam neuvěřitelně obrovský. No, ale já si myslím, že bezdomovci zdaleka nebudou... Bezdomovcema budou lidi pohrdat, ale nemyslím si, že na ně budou až tak cíleně útočit. Prostě řekl bych, že bezdomovec bude ve spoustě lidech vyvolávat lítost, ve spoustě lidech bude vyvolávat třeba opovržení nebo nějakou jako nechuť, ale myslím si, že trans lidi se daleko víc budou stávat jako cílem nějakých vyloženě nenávistných útoků, protože v těch lidech vyvolávají pocity, které jsou spíš jako útoční vůči nim. Tak v první řadě ty bezdomovci jako dost často taky, nebo znáš ty případy, kdy jako policajti je mlátí a takhle. Jo, to znám. No. A do toho ještě oni mají jako, jsou jako nemajitní, jako často mají třeba hlad a takhle. To často a nesu... u těch trans lidí můžou třeba v někom vyvolávat lítost, to trans lidi taky tím nepopírám, že se potýkají jako s těžkýma věcma, ale do toho tam máš ještě tu část lidí, u trans lidí, který je ještě jako hodně podporují. Proč řešíme sebevražednost vlastně? Protože jsme řešili štěstí. Jo, takhle, jo, to dává smysl. No, dobře, otázka je, jestli by ten člověk, když by neprošel tou tranzicí, jestli by, jako jaká by byla jeho sebevražednost? Jasně, a to mi přijde, zas na to, z toho mám tu odpověď, že tam jsou právě, mi přijde takový ty jako společenský tlaky, že to není nemoc, je to identita, ne u nás, v Americe hlavně. Takže tam jsou na to takový jako tlaky, že vlastně si myslím, že je těžký pro nějakýho výzkumníka se jako odvážit, říct, jako pojďme zkoumat nějaký jiný cesty, jak to léčit. A mě asi jedno, jestli je to nemoc nebo identita, jako nezáleží mi na tom, prostě nevím, v čem je ten rozdíl, prostě ať to budeme nazývat nemocí, nebo to budeme nazývat identitou, tak podle mě ten, jako to, co je důležitý a to, v čem se možná, jako to, v čem se shodujeme, je, že oba dva souhlasíme s tím, že bychom dospělé měli nechat umožnit, ale ty podle mě tam máš ten rozdíl, že ty to nechceš umožnit dětem, což já bych chtěl. Mm-hmm. Čili tam bych se soustředil asi na tohle. Protože jako bavit se o tom, jestli je to nemoc nebo identita, jako pro tebe je hodně důležitý, aby to byla nemoc. Pro mě vlastně nezáleží na tom, jak si to kdo nazve, a když ty si to budeš nazývat nemocí to... a někdo si to bude nazývat identitou a já ani na to nemám vlastně možná názor, respektive jako, já nevím, jakože, když ten člověk se narodí teda do jiného těla, než do jakého se chtěl narodit, tak nevím, jestli bych to nazýval nemocí, ale prostě pokud by mi někdo řekl, hele, já to vnímám jako nemoc, tak s ním o tom budu mluvit jako o nemoci. A pokud by mi někdo řekl, já se takhle identifikuju, tak s ním o tom budu mluvit jako o identitě. A vlastně mě je to jedno a budu vždycky přijmu to, co mi ten člověk řekne, jak to vnímá a v rámci toho se s ním o tom budu bavit a to, jak to máš ty, mi vlastně moc na tom nezáleží, takže potom můžeme diskutovat o tom, čem se neshodneme. První věc, ty jsi řekl, že chci, aby to byla nemoc, že je pro mě důležitý, aby to byla nemoc. To mně přijde trošku jako manipulativní jazyk, protože... Já myslím, že jsi řekl. Jo, takhle, jasně, ok, je to dobře. Chtěl bych to vyjasnit, není pro mě, nemám jako touhu, aby to byla nemoc, ale aby lidi to brali jako nemoc, protože to nemoc objektivně je, to je ta pravda, záleží mi na pravdě. A pravda nemyslím, je, že to je nemoc. Já si nemyslím, že můžeš objektivně říct, že to je nebo není nemoc, protože záleží, jak si definuješ slovo nemoc a určitě najdeš slova definice nemoci, aby to do toho spadalo a najdeš slova definice nemoci, které do toho spadat nebudou. Takže myslím si, že objektivně nelze říct, jestli to je nebo není nemoc, ale ze subjektivně podle jednotlivých definic, nebo ze podle jednotlivých definic říct, že to je i není nemoc, v závislosti na tom, jakou definici zvolíš a jakou definici zvolíš, je tvůj subjektivní. Dobře, subjektivní ale volba. Když budu mít definici, že křeslo tady je... Stůl? Stůl. Tak to podle tebe, pokud se tomu tak budeš říkat, tak jako... Tak je to za prvý... nepravda a za druhý je to nebezpečná relativizace. Tak jako není to nutně nepravda, je to ty, křeslo je slovo, stůl je slovo, existují jiný slova pro to stejný v různých jazycích i v těch stejných a nemyslím si, že to, jaký se pro co užívá slovo, je objektivně pravda nebo nepravda, záleží, jaký je význam za tím slovem. A přesně tak. No a
to, že ty máš za nějakým slovem jiný význam než někdo jiný, z toho podle mě nedělá objektivní problém. Jo, tam to není jako o slovíčkaření, tam je to o tom významu, o tom, co je ze své podstaty být trans, a to se pak odvíjí další věci, že? No to jo, ale ty... To, co jsem řekl, je, že ty chceš, aby to byla nemoc, ve smyslu, je pro tebe důležitý, aby tomu společnost říkala nemoc. Pro mě je to třeba dost jedno. Když tomu nebudou říkat nemoc a budou zatím myslet to, co já zatím myslím, že to je, tak mi to taky dobře, jedno. Prostě potřebuješ, aby zatím společnost myslela se o tom to stejný, co ty. Já tuto tu potřebu nemám. Já si o tom ani nepotřebuji moc nic myslet. Já si o tom za stolik nemyslím. Já prostě nějaký trans lidi znám, přijde mi zajímavý se s nima bavit o jejich konkrétních příbězích, o tom, co si řešejí, o tom, jaký to pro ně je, o tom, jak se jim daří, jak se jim v tom žije, to je pro mě zajímavý, protože jsou pro mě zajímaví ty lidi, ale vlastně asi nepotřebuju tomu dávat nepotřebuju to do ničeho rámovat, protože mi to vlastně nezajímá. Jako nechci říct, že mi nezajímá jako ta problematika, ale vlastně mi nezajímá, jestli tomu budeme říkat nemoc nebo ne. Nicméně bych se možná dostal k tomu, kde se neshodneme, a to je u těch dětí, kdy ty říkáš, že bys to nepovolil dětem. Jo, dobře. Já jsem tam totiž chtěl ještě reagovat na něco, ale já už si nepamatuju ani, co to bylo, tak možná můžeme... Tak půjdeme k těm dětem. No, ty bys nechtěl dětem povolit tranzici? Protože nebavme se teďka o hraničních případech, o lidech 16-letých, 15-letých, prostě fakt o dětech, u kterých je jasný, že nemůžou mít vůbec jako rozum z toho, jako co to obnáší tahle volba. Nebo takhle, ty si myslíš, že jsou děti, který můžou plně chápat, co to znamená být trans, co to má za důsledky, když se pak třeba operujou, berou hormony. Předpokládám, že asi jo. A předpokládám hlavně, že bude spousta dospělých, který o tom nebude mít jasno. Já obecně nejsem moc zastánce jakýchkoliv věkových hranic, takže pro mě... To je právě to, ale jakože v ANKAPu, že by se to určovalo individuálně a... Já si myslím, že jako u určitýho věku by byla jako 100% jako schoda všech soudů, že jako tohle ten člověk to jako nemůže. Je to teoreticky možný, já nevím, tak asi když to ten věk bude jeden rok, tak se s tebou asi shodnu, že si neumím představit jednoletý dítě, který by plně chápalo, co to je být trans. Mimochodem, už jsem četl takový věc, a to nebylo v nějaký jako článek, to byla jako odborná publikace, že děti si můžou být vědomí toho, že jsou trans už od 2 let třeba, nebo něco takového. No dobře, a asi by nikdo ve 2 letech nenavrhoval ty děti operovat, protože to dítě ve 2 letech podle mě s tím nemůže dost ne, dobře. Ne, ale když ten rodič si může říct, OK, to dítě je teda trans a tudíž ho budu jako vychovávat, jakože je trans, a tudíž ta výchova ale pak způsobí to, že v dospělosti se bude vnímat jako trans. Já nevím, jestli může nebo nemůže to ta výchova způsobit. Každopádně si myslím, že ta chyba může úplně stejně tak nastat jako naopak. A je to jako minimálně teď je to za mě častější, kdy trans lidi jsou vychovávaný jako cis a ve výsledku potom s tím mají problém, třeba, že k té tranzici dojde moc pozdě a mají nějaký druhotný sexuální znaky, kterých už se nezbaví. A přijde mi, že jako to, jestli to dítě budu vychovávat jako trans nebo cis, v zásadě asi může způsobit nějakou újmu, ale na obě dvě strany. A myslím si, že ano, mít cis dítě, který vychovávám jako trans dítě, nemusí být ideální, ale myslím si, že to úplně stejně, jako když mám transitě, který budu vychovávat jako cizí dítě. Myslím, že to je, jako, že tam budou obdobný jako dopady blbý. To si rozhodně nemyslím, protože může mít jako dospělý trans člověk pak jako OK, má nějaký druhotný pohlavní znaky, kterých se nezbaví. A to je pro ně fakt velký problém. Jo, ale jako dítě, který se vezme blokátor puberty, může být jako pak třeba do konce života neplodný, i když se pak řekne, že vlastně trans není. No jasně, a tak zase já nechci posuzovat, jestli je horší být neplodnej, anebo mít nějaký druhotný sexuální znaky, který nechci, protože to bude pro každého člověka jiný. A bude jako... to individuální. Takže jako já vím třeba, že některý z nich tím dost jako trpějí, že prostě třeba prošli pubertou a zmutoval jim hlas a potom prostě jejich nový ženský tělo funguje s ohryskem a starým mužským hlasem a je to pro ně naprd. A nevím třeba, jestli tohle může být pro někoho horší nebo lepší než neplodnost a nechci to
nechci tady vynášet nějaký jako soud zase, jako jsme se bavili na začátku, asi si umím představit, že pro většinu lidí by byla neplodnost horší, než mít nějaký hlas, ale taky pro spoustu lidí ne. Jo, ale to není jenom neplodnost, to je, že tyhle ty kosmetické věci ty můžeš mít, i když se rozhodneš jako příliš brzo, no, prostě rozhodneš se, že jsi trans a pak si to rozmyslíš, tak tam máš tyhle ty kosmetické věci a pak ještě různý zdravotní komplikace. No jasně, ale tak naopak zase, když si rozhodneš pozdě, že jsi trans, tak tam máš taky jako... kosmetické věci, no, kosmetický ale ne zdravotní věci... komplikace. To už máš pak v důsledku. Ale já bych zdravotní komplikace nenadřazoval tomu, čemu říkáš kosmetické věci. Jako už samotný fakt, že spousta lidí je ochotná jít na plastickou operaci, znamená, že spousta lidí je ochotná podstoupit zdravotní komplikace pro kosmetické věci. Což znamená, že zase, já bych se nesnažil dívat na lidi nějakým univerzálním objektivním pohledem, ale snažil bych se respektovat ty lidi a jejich hodnotové škály a jejich jako priority a preference. A neschazoval bych něco jako kosmetické věci a něčemu říkal zdravotní problémy. Prostě ten člověk má nějaký život. V tom životě je pro něj něco důležitý, něco je pro něj méně důležitý. A myslím si, že bych to nechal na něm, ať si to rozhodne. A že vlastně jo, může udělat blbý rozhodnutí a pak nést následky blbýho rozhodnutí. A rozhodně bych nikomu nebránil udělat blbý rozhodnutí proto, že si myslím, že je možná blbý. S tím, že jako jasně může nést následky a když se rozhodne na obě dvě strany, tak si může nést následky, ale podle mě je pořád lepší nechat toho člověka, ať si sám rozhodne, jak to chce a pak nese následky toho vlastního rozhodnutí, protože to je nějaká jeho zkušenost, něco, pro co on sám si přišel, něco, čím on sám si asi potřeba projít. Oproti tomu, když mu někdo jiný zakáže udělat to rozhodnutí a pak může taky nést následky. Já jsem neporovnával, že zdravotní důsledky jsou horší objektivně než jako kosmetický, ale že tam máš jako obojí a zatímco u toho máš jen jedno. Hele, takhle bych to úplně, jako to je pořád stejný nějaký porovnávání, jakože ty tam můžeš mít něco a taky tam nemusíš mít nic a jsou i nějaký zdravotní důsledky, které mají trans lidi, který pocházejí. No, to není v důsledku toho, že příliš pozdě šli na operaci. To je v důsledku těch operací jako takovej. V případu kombinací s nějakýma jinýma zdravotníma stavama i tohle je. Že šli v kombi... Takže mají nějakou nemoc, jakože... A... Myslím, že já to teď nechci pomotat, ale myslím si, že ano a myslím si, že existuje zdravotní kondice, v které ti tohleto může udělat a já teď možná to říkám blbě, ale z toho, co jsem to pochopil, tak myslím si, že vím o případu, kdy existuje takovej zdravotní stav, který ti potom udělá něco s kostma v důsledku toho, že jdeš na tu operaci nějak pozdě. A já to tady nechci rozvádět, protože se to týká asi něčeho osobního u člověka, který ho znám. Jo. A možná to říkám lehce blbě. Ale i kdyby to tak nebylo, tak pořád jako kosmetické změny, zdravotní rizika, všechno to má nějaký jako rizika, může to nastat, nemusí to nastat. A prostě nechal bych asi na tom člověku, ať si to vybere, protože nikdo nemůže jako říct. Hele, je to podobné, jako kdyby si přišel s nějakou statistikou, která řekne, hele, statisticky lidi by si neplatili zdravotní pojištění třeba v dostatečném míře, tak k tomu donutíme všechny. A ty tam pak můžeš mít člověka, který si chce vědomně z nějakého konkrétního důvodu neplatit zdravotní pojištění a přece jeho svobodu si to neplatit budeš respektovat, i když tady bude spousta jiných lidí, kteří na základě toho si namelou hubu. A přece pokud jako jsi anarchista a konzervativec, tak asi přece obecně se mnou shodneš v principu, že když máme masu lidí, kteří dělají nějaké rozhodnutí, který většinu z nich třeba poškodí, tak nemáme právo jim zakázat udělat tohleto rozhodnutí, pokud tam bude nějaká menšina, která to rozhodnutí dělá nějak promyšleně, vědomně a na základě toho si pomůžou. Jasně, ale když se vrátíme k těm dětem, protože zase u dospělých já nejsem pro zákaz, tak neexistuje podle mě nic jako trans dítě. To je prostě... Podle mě může, jako žáci nemůžu říct, neexistuje. A myslím, že hlavně, stejně jako neexistuje gay dítě, to prostě tyhle... neexistovalo? Protože z vývojových hlediska děti přece neřeší svoji sexuální identitu. A děti jako může nejsou... někdo přitahovat, že jo, už jako malý. Jako rozhodně děti přitahují nějaký jiný děti, nebo dospělí, nebo lidi prostě. Jasně, ale nemůžeš říct
to dítě je gay. Tak nemůžeš jako... to asi na něm úplně třeba poznat, ale to neznamená, že to gay dítě asi neexistuje. Jakože to, že nemůžu u toho dítěte odhadnout sexuální orientaci, nebo jinak. To, že můžu u toho dítěte pouze odhadnout sexuální orientaci, ale třeba potom se může ukázat, že jsem se mýlil, nebo že to dítě samo se mýlilo, protože každý má nějakou sexuální orientaci, která jí třeba mu nemusí být jasná a může se pak zjevit, tak to ještě neznamená, že ji jako nemá. To je podle mě první věc. A druhá věc je, jako já jsem schopnej souhlasit s tím, že když je ti prostě 10, 12, tak asi nedohlídneš moc dobře, jestli budeš chtít ve 40 mít penis nebo ne. Na druhou stranu to nedohlídneš ani když ti je 30 nutně. A jediné, co se liší, je nějaká pravděpodobnost, jak se ti to povede. Ale pořád platí, že bych jako těm lidem nebral to rozhodnutí, protože za mě mezi těma dospělejma a dětma já bych tam nedělal jako tu hranici, protože prostě jako ano, když jsi dítě, tak máš méně zkušeností, na druhou stranu neliší se to tím, že by si byl jako principiálně odlišnej, jenom se to liší v nějaký míře. Jo, ale tam je zase to, že já si myslím, že tohle jako neexistuje. Trans dítě prostě neexistuje. Že tyhle ty věci je něco, co člověk řeší až jako dospělej. To, že to neřeší, neznamená, že neexistuje. A klidně jako jsem zase v pohodě s tím, že máš názor, že trans dítě neexistuje. Ale na základě tvýho nebo i číhokoliv jiného názoru, že trans dítě neexistuje, bych žádnému člověku, i když je dítě, nebránil v tom provádět si se svým tělem, co potřebuje. Já jo, protože to znamená, že jako nemůže se jako nemá tu schopnost dobře se o tomhle s tom rozhodnout. Nemá tu možnost k tomu dát souhlas, stejně jako třeba k sexu. Prostě ale dítě, který dá souhlas k sexu, má to očividně není legitimní volba. To není pravda. Já jsem ve 13 dal souhlas k sexu a byla to legitimní volba a bylo to v pohodě. Proto bych říkal, že bych se nebavil třeba o hraničních případech, ale nevím, 10. Ale tak když jsem třeba to ve 13, tak jak já vím, že někdo takovej souhlas nedá v 10, já to nevím, prostě já jako to, že neznám takový případ, neznamená, že bych jako a priori řekl, že takový případ nemůže existovat. A já nevím, kde je jaká hranice koho, jako souhlasím s tím, že většina lidí dá ten souhlas později, ale já jako nechci asi určovat nějakou definitivní hranici, pod kterou člověk nemůže dát souhlas. A nemusí to být vlastně jenom s nějakou operací nebo tak, ale prostě je to obecně o nakládání s tělem. A jako kdyby, jako když někdo bude chtít třeba, nevím, představ si, že by se to dítě chtělo se zabít, jo. Tak zase, jako budeš říkat, hele, tobě je teprve 10 a nevíš, jak vypadá život, tak bys na to neměl mít právo, až ti bude 12, tak to právo mít budeš. A kde je ta hranice, kde to právo začne mít? Prostě já si myslím, že ta hranice prostě určit nelze. Já si myslím, že je individuální. A že od určitého věku, ale jde určitě říct, že tam prostě nikdo to nemůže učinit, tuhle volbu. Já si myslím, že... A ve chvíli teda, když jsme ve státě, dobrý, na volném trhu by to bylo na těch volnotržních soudcích, a ve chvíli, kdy jsme ve státě, tak my jsme ale nucený tu hranici určovat. Nejsme. I státní soudce by... Jako já jsem obecně proti věkovým hranicím vlastně v otázce čehokoliv. A věřím tomu, že by to ten soudce mohl posuzovat v těch jednotlivých případech. Prostě to, co, jak se určuje, jako teď, když se obecně oprostíme o to a podíváme se na věkové hranice, jak se určuje věková hranice? Věková hranice se určí tak, že nějaký politik nebo spolu s nějakýma odborníkama začnou posuzovat nějakou skupinu lidí podle čehokoliv. A teď k něčemu jako dojdou, co ten člověk může, co nemůže, čeho je schopný nebo není schopný. Tak přece úplně stejný proces může ten soudce provádět v těch jednotlivých případech, kdy má mnohem víc informací, protože to nemusí posuzovat pro všechny, ale posoudí to pro toho konkrétního jedince. A on přece může použít ty úplně stejné kritéria a použít ten úplně stejný proces, jaký používal ten zákonodárce k tomu, aby dával tu obecnou hranici. Takže prostě místo toho, aby zákonodárce řešil, od jakého věku můžeme dát souhlas k sexu, tak ten soudce bude řešit, dal tento konkrétní jedinec souhlas k sexu. A k tomu přece nepotřebuji anarchii. To, k tomuhle tomu by mi stačilo normálně, jako i dneska by to tak mohlo být. To je jenom o tom, že nemáme takový zákony. Ale ty, jako všechny věkové hranice v zákonech by se daly jako instantně nahradit tím, že nebudeme řešit tu věkovou hranici, ale že tam místo té věkové hranice napíšeme důvod, proč tam ta věková hranice je.
Jo, jenomže do té doby, než tohle to jako bude, což je jako spíš méně pravděpodobný, tak musíme tu jako hranici řešit, protože tu ten zákon je, nebo takový zákony tu jsou. A jako, no, já bych ty věkový hranice odebral právě. Já, dobře, tak můžu říct, že já taky, jo, jsem proto, aby se tohle to řešilo skrze ty soudy takhle rozhodně víc, než aby to bylo nějak jako centrálně daný. Jenže současný stav je takovej, že tohle to, co říkáš, se prostě jako v dohledné době nestane. Takže já budu radši, když tam bude nějaká ta hranice u všech těch věcí, asi jako konsens k sexu a takovýmhle věcem, když tam bude nějaká ta hranice, než aby tam nebyla vůbec žádná, protože to automaticky... Protože to automaticky ale neznamená, že to... Protože kdyby teďka nebyla žádná hranice, tak jak se to bude brát, je, že je to jako v pohodě pro všechny jako věky. No ne, to neznamená, tak, že jako... Když bude mít někdo sex, a teď tak se bude řešit, jestli to byl konsenzuální sex nebo nebyl, a když se dojde k tomu, že nebyl bez ohledu na věkovou hranici, tak to je narušení práv, a když se dojde k tomu, že byl bez ohledu na věkovou hranici, tak to není porušení práv. Jakože přece když tu věkovou hranici odebereš, tak to ještě neznamená, že to je vždycky v pohodě. Jako když zrušíš věkovou hranici na minimální věk sexu, tak to ještě neznamená, že každý sex je v pohodě, protože pořád tady mám nějaký znásilnění, nějaký zneužívání a tak dále. No, ale už odpadne takový to ten člověk jako dal k tomu souhlas, co se používá často na ANKAPy, že jo, jako dítě může, jako, když dá dítě souhlas, tak ho pak můžeš znásilnit. A tak to je úplně debilní jako rozhodování, to dítě nemohl dát souhlas, pokud to nechápalo, a jako to, ty nemůžeš souhlasit s něčím, co nechápeš. A to je podobný, jako když budeš mít, já nevím, člověka, u kterého prokážeš, že je třeba mentálně retardovaný nebo něco takového, tak i když ti jako podepíše třeba nějakou smlouvu, kterou si třeba ani neměl přečíst nebo něco takového, tak taky budeš nějak posuzovat, jakože, a to, k tomu nepotřebuješ tu věkovou hranici, k tomu potřebuješ prostě posuzovat kontext té situace. A to, o čem já mluvím, je, že by se neměly případy posuzovat podle toho, jako kolik tomu člověku je, ale podle toho, že ta situace každá má nějaký kontext, a v rámci toho kontextu se tam něco stalo, k něčemu došlo a nějak ty lidi jednali a ten soudce pak kouká na to, co se tam vlastně jako stalo. Tam je zase ta obava moje, že v současné chvíli, jak je společnost nastavená a jak bere ten stát a tyhle ty hranice, takže když by došlo ke zrušení hranice, speciálně u těch transoperací, tak to bude jakože znamenat, je to legální v jakýmkoliv věku a je to v pohodě v jakýmkoliv věku. A podle mě to jako není víc nebo méně v pohodě než jakákoliv jiná operace. Jakože prostě... No jo, tak já taky si myslím, že by bylo dost strašný, kdyby nějaký dítě šel třeba na kosmetickou operaci. Jako plastickou. No jasně, a myslím si, že by to mělo mít povolený. A jako by, nejenom kosmetická, že oni jsou i nějaký zdravotní operace, které třeba můžou být zbytný, nezbytný, vyžadují nějaké rozhodnutí. A myslím si, že by potom mělo být na každém konkrétním případu, jak s tím naložit a ne dělat prostě univerzální věkovou hranici. Protože jako ta věková hranice podle mě bude vždycky horší, než posuzování toho jednotlivého, vždycky. Bude skoro vždycky horší, než posuzování toho jednotlivého případu, protože u každého toho jednotlivého případu máme výrazně víc informací, než u toho, když to musíme udělat jako pro všechny. No, ale jako máme určitou hranici, můžeme jí dát třeba schválně jako hodně nízko, na 5 let, jo. A k čemu by to bylo? No, že protože... víme, že tam víme, že to je, že nikdo nemůže jako dát souhlas k sexu, jo, v tomhle věku, tak se tím předejde jako... Asi nemůže, ale... Předejde tomu, že by se to jako v první... Protože u těch soudů by se to řešilo spíš až potom, soudu by, ale by tak se to by stalo, potom, že? No dobře, ale asi nemůže, ale tak to by potom i prošlo u toho soudu, že jo? V momentě, kdy nebudeš mít věkovou hranici a někdo znásilní 5letý dítě, tak i když bude říkat, hele, on s tím souhlasil, tak ten soudce to neuzná, protože
jako chápeš, jakože tam přece nepotřebuje, jakože to, o čem mluvím, je, že ta věková hranice tam nemusí být, protože i když by si dal tu věkovou hranici na 5 let, tak stejně, pokud už je ta věková hranice takhle nízko, tak potom, když by někdo znásilnil 5letý dítě, tak asi neobstojí, i kdyby ta hranice nebyla s tím, že řekne, on souhlasil, protože to, co by na to řekl ten soudce, by bylo, hele, ale on nemohl souhlasit s něčím, co ani nechápe. Právě ta otázka, no, jestli kdyby se zrušily věkové hranice, jestli by to se státem v současném stavu nevedlo právě k tomu, že by se jako bralo, že to, ne, tak u toho sexu tam asi ne, tam je to jako očividný pro všechny, ale třeba u konzumace nějakého jako alkoholu. No a to je pro mě zase, to podle mě je zase na tom, aby si to ty lidi prostě určili sami. A za mě jako není v pohodě, aby stát někoho trestal za to, že 5letý konzumoval alkohol. Tak když by potrestal jako někoho, kdo mu prodal ten alkohol, tak... A já si myslím, že by měl být legální prodávat alkohol 5letým. Já si nemyslím, že by 5letý měli mít pít alkohol, ale nemyslím si, že by někdo měl být trestaný za to, že prodal 5letýmu alkohol. Já si asi myslím, že jo. Jako, mě prostě vůbec nedává smysl někoho trestat za to, že někomu něco prodal. Protože jsou to dvě strany a pokud je to jako dobrovolná transakce a nedošlo tam k žádnému podvodu, tak si myslím, že by prostě mezi jakýmakoliv dvouma lidma mohla vzniknout jako libovolná transakce a myslím si, že jako já souhlasím s tím, že není dobrý pít alkohol, když ti je 5. Ale nemyslím si, že by mělo být zakázáno prodávat alkohol tomu, komu je 5. To mě akorát napadá, že jako můžeš se vymluvit, že jako si nevěděl, jako že to bude pít, ale ve chvíli, jako když to prodáváš nebo dáváš dítěti s tím, že se toho napije, tak přijde, že jako tam by měl být jako, a pravděpodobně bych myslel, že by byl volnotržní společnosti, jako by byl nějak, by tohle byl nějak jako postihnutel. Já myslím, že tohle to vůbec nic neřeší. Já si myslím, že to vytváří nějaký pocit falešného bezpečí, kdy místo toho, abychom to dítě nějakým způsobem nechali, aby si přišlo na to, co je pro něj dobrý a co je pro něj špatný, spoléháme na to, že tady jsou nějaké hranice a že mu to nikdo neprodá. A já asi jako nechci spoléhat na to, že moje dítě si nevezme alkohol, protože mu ho nikdo neprodá, ale spíš bych asi chtěl třeba, aby si to rozhodlo na základě nějakého vlastního třeba úsudku, nebo tak. Jo, jakože prostě za mě je to potom nahrazování, jako vytváření nějaký iluze falešného bezpečí a nahrazování toho, aby ten člověk měl odpovědnost tím, že ji předáš na ten stát, který má jakoby za ně, ale ono je to stejně nakonec iluze, protože si to nakonec ty děti stejně seženou nějak, že jo. A jako když vidím prostě děcka ve škole, tak si seženou jako co chtějí, když se snažejí. A jako přijde mi mnohem lepší, to je podobně jako teď jako věšku bez klece, jak učím, tak tam mám s dětskama teď lekci právě na téma drogy, kde si povídáme prostě o drogách, jako co dělají, jaký mají efekty, prostě jaký mají rizika, jaký mají třeba, jo, jakože prostě, a já se nesnažím jako edukovat proti drogám nebo pro drogy, já se snažím je prostě normálně říct. A přijde mi, že tohle je to, kterou cestou bych šel, a ne cestou, že si řeknu, hele, ty jsou ještě moc malý a těm se to stejně nesmí prodávat, takže vlastně to s nima nebudeme vůbec řešit. A tak jsem... to neznamená přece, no, že to s nima nebudeš řešit. Já si myslím, že to k tomu trošku jako svádí, že prostě se to, že se to zakáže, že se řekne, není to jejich rozhodnutí, může za to ten jiný, ale já věřím tomu, že 5letý, který se napije alkoholu, že to je jeho zodpovědnost za to, že se napil alkoholu a měla by být. A já bych měl s tím 5letým nějakým způsobem pracovat a ne tím, že tu zodpovědnost z něj převedu na někoho jiného. Protože přece tohle to je jako základ fungování toho státu, že prostě přebírá odpovědnost lidí, ať už řekne, že jsou hloupí, nepřizpůsobiví, no, stát neříká, že jsou hloupí, ale že jsou prostě nepřizpůsobiví, že jsou prostě nějaký, že mají problémy s integrací, že něco, nebo že jsou děti, nebo prostě cokoliv. Prostě se vymyslí nějaký důvod, proč ty lidi jsou jako nesvéprávní a musíme z nich odebrat tu odpovědnost směrem k tomu státu. A tohle přece vede ale k tomu, že tady vytváříme ty nesvéprávný, nezodpovědný lidi.
Ale vždyť jako ten, to odebrání té zodpovědnosti tam je i v té volnotržní společnosti, kdy ten soud pak řekne, jako tohle to nebylo legitimní rozhodnutí. Ale já si nemyslím, že je nelegitimní rozhodnutí prodat alkohol pětiletýmu. Já si myslím, že... Nemyslím si, že je nelegitimní cokoliv komukoliv prodat. Pokud o tom nelžu, pokud ten kupující ví, co kupuje, pokud prostě tam není nějaký nátlak nebo a tak dále, ale prostě přijde mi, že prodat komukoliv cokoliv prostě není nelegitimní. A že nechci děti jako nechci se spolehat na to, že když mám to děcko, že ho ochrání nějaký stát nebo nějaká legislativa nebo nějaký volnotržní soud tím, že mu to někdo nenabídne. Spíš jako si s ním chci promluvit o tom, co by se stalo, kdyby to vypil. A to je pro mě, tam bych kladl tu jako ten směr, a ne na to, že mu to někdo nedá. A to, že mu to někdo dá, podle mě není nelegitimní. Podle mě jako dokud tam nedochází k nějakému násilí nebo donucení, tak je to prostě dobrovolná transakce. Takže ty bys byl jako prostě proto, aby ani v té volnotržní společnosti se jako dětem nezakazoval sex a tak a konzumace nějakých třeba hráků, když to beru do těch extrémních příkladů a tak. No, já si myslím, a čím víc jsem právě věšku, tím víc mi přijde, že ty zákazy nedávají smysl. Prostě v momentě, kdy dětem zakážeš cokoliv, tak oni to budou dělat dál, pokud to potřebují, akorát to budou dělat bez tebe a bez tvýho vědomí. V momentě, kdy ty děti ví... A co když to dělají kvůli tobě? Jak kvůli tobě? Když to stáhneme zpátky na ty trans děti, no. Tak co když to je pro... Co když jsou trans, protože jim to vtloukl do hlavy, že jsou? Jo, takhle, no, tak to můžeš stejně tak říct, jako spousta dětí bude sahat pro flašku kvůli tomu, že rodiče nějaký, že jo? Ale pořád je za mě jako... zakazovat to vede k tomu, že se to bude dělat někde potají a že o tom nebudeš vědět. Jako to, co je celkově moje filozofie i k přístupu k dětem, i k učení, tak je prostě je každýho věc, s kým má sex, je každýho věc, jaký bere drogy, je každýho věc prostě, co bude dělat a na základě toho potom se děje, že když já tomuhle věřím, když k tomu takhle přistupuju, tak pak za mnou ty děcka chodějí a svěřují se mi s tím, co dělají, protože vědí, že jim to nepůjdu zakazovat a že jim nezačnu říkat, jak mají žít. Oproti tomu, kdybych měl nějaký přesvědčení jiný, kdybych si říkal, že vím, co mají brát, s kým mají spát, kdy a jak to mají dělat, tak za mnou asi s tím nebudou chodit, protože najednou mi to svěřej a já je začnu nějak jako napravovat. Ale já si myslím, že prostě není... Jakože zákazy prostě jako dětem něco nebo jakýkoliv věkový hranice si nemyslím, že prostě k něčemu vedou, protože bych řekl, že nadělají prostě víc škody než užitku, i když třeba v nějakém jednotlivém případě můžou něčemu pomoct. Ale myslím si, že jako jednoznačně, když to zakážeš, tak se to bude dít furt dál, akorát se to bude dít bez tvýho vědomí. A v nějakých horších podmínkách. Dobře, řekněme, že o tom ještě budu o tomhle přemýšlet, můžu, ale no. Chtěl jsem ještě jednu věc, že mi přijde teda zvláštní, že když vlastně říkáš, že zákazy takhle k ničemu nevedou a že se to bude dít stejně, tak zároveň jako říkáš, že jsou třeba nedůležitý ty kulturní války, že to mi přijde jako ve chvíli, kdy teda říkáš, že zákazy k ničemu nevedou, tak je pak přece hrozně důležitý přesně jako jak ta společnost funguje. A co já myslím, že je důležitý, jak funguji já ve svém životě a svém okolí a nezajímá mě až k tomu tak dalece společnost. Já tu společnost k tomu úplně nutně jako nepotřebuji, abych si určil nějaký... Jako já můžu žít sám v nějakých jiných etických, morálních nastaveních než zbytek společnosti, co se mi ostatně děje. A já potřebuji to, abych měl svobodu k tomu si to dělat po svém. A když mě nikdo násilím nenutí to dělat po jeho, tak jsem s tím vlastně jako spokojený. A jako to, jak to mají jiný lidi, je asi jejich věc a nechávám to na nich. A i když budu jako kulturně v menšině, tak jsem s tím pořád OK, dokud mi do toho někdo nepřijde zasahovat. A samozřejmě, že to, jak děcka budou pít, bude třeba ovlivněný nějakým kulturním přístupem k alkoholu. Ale zároveň jako já nechci
jim úplně říkat, co je dobře a co je špatně. Ani té společnosti nechci nutně říkat, jako, co je dobře a co je špatně. Spíš bych chtěl, aby mě nechali bejt, stejně jako já je nechám bejt. A můžeme se vzájemně inspirovat v tom, v čem chceme. A je asi na každém, aby si to rozhodl, podle mě. Mně přijde tenhle morální relativismus hrozně nebezpečný. Já to nepovažuji za morální relativismus. Já nejsem morální relativista. Já považuji, jako já mám v sobě nastavený, jako co považuji za správný a co ne. Ale nechci to asi nikomu cpát. Dobře, když... No tak cpát jakým způsobem? Já žiju... To řečnická otázka. Já taky nechci lidem cpát násilím, ale rozhodně jim to chci cpát tak, že je budu přesvědčovat o tom, že co si myslím, že je správný, je správný. Tak to já do nějaký míry asi taky, ale tak vlastně odstupuju od přesvědčování pořád víc a spíš jako... Jako mým cílem třeba teď tady není tě přesvědčit. A ještě před lety by bylo. Mým cílem je si tady s tebou o tom povídat, nějak se obohatit a co si z toho odneseš ty, je tvoje věc. A vím, že ještě před lety bych tě asi chtěl o něčem přesvědčovat a teď vlastně nechci. A mým cílem asi není lidi nutně přesvědčovat a bylo, ale myslím, že se od toho pomalu odkláním, že prostě přestávám mít tu ambici. Dobře, ale to mně asi nepřijde minimálně pro mě jako dobrá možnost, protože si myslím, že objektivně nějak jako dobrý, špatný existuje a že bychom se měli snažit jako se blížit k tomu objektivně dobrýmu. A přece jen, když ty jsi křesťan, tak bys taky, jako když Bůh třeba řekne jako nezabiješ, tak je jako objektivně špatný zabíjet a jelikož to řekl Bůh, je to objektivně jako dobrý, tak nezabíjet, tak bys se to měl snažit šířit, ne? No, já se snažím ideálně nehodnotit a samozřejmě i dobře a špatně nějakým způsobem hodnocení a snažím se jako dobře a špatně je totiž něco, k čemu podle mě jako můžeš sklouzávat a utíkat, když nad něčem nechceš jako přemýšlet nebo si to přímo popsat. Ono je to vždycky dobře a špatně k něčemu nebo pro někoho nebo pro něco. A za mě je vždycky lepší vědět, než říct, je to dobře nebo je to špatně, je třeba vědět, proč je to dobře nebo proč je to špatně. Protože to řekl Bůh. A snažím se, no dobře, tak s tím chci pracovat spíš jako s něčím, co řekl Bůh, než s něčím, co je dobře. To jsou... Ale Bůh řekl, ono je špatně zabíjet. Dobře, tak s tím chci pracovat jako s něčím, co řekl Bůh. A jako u všeho, obecně, prostě nechci sklouzávat k tomu, říkat si, to je dobře, to je špatně, ale snažím se co nejméně hodnotit a co nejvíce vnímat svět popisně. A snažím se co nejméně sklouzávat k tomu, že je něco špatně nebo že je něco dobře a co nejvíc přemýšlet nad těma věcma, jaký jsou a jaký mají třeba následky. A snažím se klást si otázku proč a neustále na to jako pamatovat a samozřejmě člověk sklouzává k tomu hodnocení a já se snažím se od toho hodnocení oprostit a snažím se ty věci jako popisovat, což ale podle mě není morální relativismus, to je prostě jenom to, že nechci, že se nechci spokojit s tím, tohle je dobře a tohle je špatně, ale že chci vědět, co je zatím. Asi u všeho. Což samozřejmě nemám šanci obsáhnout, ale jako snažím se jít dál než k tomu dobře špatně. Dál. Takže řekneš, že OK, zabít vražda je špatně a pak jako proč se snažíš přemýšlet nebo... No, já bych ideálně si to v hlavě nenastavoval jako vražda je špatně a proč, ale spíš bych si to ideálně nastavoval jako vražda znamená něco a něco se pak stane. Jakože bych si to snažil nehodnotit ideálně, ale vidět ty důsledky těch věcí. Takže třeba, já nevím,
když budu mít s někým vztah, tak si můžu uložit jako třeba praštit toho člověka je špatně, mm-hmm. ale nebo si to můžu uložit jako praštit toho člověka znamená, že se mě třeba bude bát, že ho to bude bolet, že mi nebude věřit a tak ale dále. Ale to ti zase, a... to, že ti nebude věřit, je špatně. Že jo? A já se snažím s tím takhle nepracovat, já se snažím prostě... A podle mě v konečném důsledku musíš si to u nějakého bodu říct. Já tohle myslím, nechci, ne. Protože je no, to špatně. No ne, já si můžu říct jenom tohle nechci, ale nemusím tam mít to, protože je to špatně. Já můžu mít jako... jako třeba přesně s tím nevím, jako... Mám s někým vztah a můžu si buď uložit, mlátit toho člověka je špatně, anebo si můžu uložit, mlátit toho člověka znamená ABC. Mm-hmm. A já si chci radši uložit to druhý, než to první. No jo, jenže pak otázka je jako, že no dobře, a proč nechceš ABC? Protože to způsobí... Třeba protože se budu nějak cítit. Dobře. Což nemusí být dobře nebo špatně. Já se a zase no, a jako proč to, že se cítíš takhle by mělo znamenat cokoliv, nebo... Ono to nic nemusí znamenat, právě to je o to, o čem mluvím, že ty věci se snažím popisovat a nesnažím se furt si říkat, co znamenají, ale snažím se je popisovat, jaký jsou. Takže třeba můžu říct, nechci ztratit ten vztah a proto udělám něco, než abych si říkal, udělám něco, protože je to správně. No jasně, ale tak protože řekneš si třeba, nechci to dělat, protože se budu cítit špatně. Proč se nechceš cítit špatně? Ale tak já si špatně? Nechci říkat, cítím se špatně, já si ideálně snažím... Nebo protože se budeš cítit nějak, pardon. Ano. Budeš se cítit nějak. Aha. A okay, proč by ses neměl cítit tímhle způsobem? Třeba protože se chci cítit jiným způsobem. Proč se chceš cítit? Chápeš? Já, a takhle můžu to jít do nekonečna. A v samém důsledku podle mě ty musíš dojít k tomu, protože je to minimálně pro mě jako špatně, protože tohle nemusím. Není dobrý. Já podle mě nemusím uvažovat v kategoriích jako dobře špatně. Já můžu uvažovat, jako to bych se tě potom mohl ptát, proč je to dobře, proč je to špatně, že jo? Jako to, že se můžeš furt dál ptát proč, neznamená, že zavrhujeme kategorie dobře a špatně, jenom je můžu nahradit kategoriema chci, nechci. Což je výrazně velký rozdíl, jo? Protože ono potom to, co ti to, jako ptát se proč, můžeš pořád. Ty můžeš, protože je to špatně, já se zeptám a proč. Ale říct, něco je správně, oproti něco chci, je podle mě dost velký rozdíl, protože když si řeknu, je to správně, tak potom budu mít tendenci vnucovat to ostatním lidem. Když si to uložím jako něco chci, tak potom mi to pomáhá v respektu k jiným lidem, když mi někdo řekne, já to ale nechci. A mně přijde, že tohle je něco, na co narážíme v průběhu celé té debaty, kdy máš podle mě občas to tak, že věci, které máš jako subjektivní preference, nadřazuješ jako objektivní pravdy, což podle mě vede přesně k tomu, že potom nemáš takový respekt těm lidem, kteří to mají jinak a já si ho chci držet co největší, takže místo, abych si řekl, jako když si řeknu, je správně dělat A, tak potom, když někoho uvidím dělat B, tak budu mít mnohem větší snahu muc spát A, než když si uložím chci dělat A, protože chci dělat A má stejnou hodnotu, jako on nechce dělat A. Ale A je správně, má pro mě pocitově najednou, aha, takže on nedělá A, no tak to je s ním něco špatně. A já nechci sklouzávat do tohohle. No, jasně, já si myslím, že to je ale... že je to špatně. Beru. A vidíš, a já si to ukládám jako, tvůj názor je, že to je špatně a mě to nijak nepobuřuje. Já to prostě beru jako tvůj názor, ale neřeknu si, protože v hlavě nemám to je špatně, že si to myslíš. A já mám v hlavě, aha, on si to myslí. A nedělám si k tomu, já si nedělám normativ, já si nedělám hodnocení toho, že ty si to myslíš. Ty jsi mi teď řekl, že je to podle tebe špatně a to, co se ve mně stane, je aha, podle Alexandra je to špatně. A to je celý. A nepotřebuji už si tam k tomu dokládat svůj a to je špatně, nebo a to je dobře, ale prostě jenom jsem si uložil, že podle tebe je to špatně. No já jim, že... A to pak se týká i těch manželství, těch názvů a podobně, že vlastně pro mě je v pohodě, kdy jako pro jednoho to bude manželství, ty budeš chtít, aby to nebylo manželství a já budu s váma všema v pohodě a spousta lidí naštve to, že ty nechceš, aby to bylo manželství, oni se zase naštvou, že chtějí, aby to bylo manželství a pak se mezi sebou budete hádat. Já se snažím k tomu přistupovat tak, že dobrý, tobě vadí, že to je manželství, dobrý, jim to nevadí a já tam nepotřebuju mít jako tohle správně, prostě se snažím si držet informaci, tobě to vadí, oni to tak chtějí a s tím pracovat. No ale ty
Jinak už pomalu budeme končit, ale klidně ještě. Jo, takhle už úplně jako dochází čas. Už úplně dochází čas, jo. Ano. Už jsme tady přes 2 hodiny. To jo. bych to popsal. Prostě, když se někdo bude chovat, bude někdo zabíjet lidi, tak si myslím, že je úplně naprosto v pořádku to označit jako špatný konání. Já ti to neberu, ale daleko spíš budu se snažit pochopit důvody, proč on ty lidi zabíjí. Myslím, že s tím dojdu dál. Mě možná jako ty důvody pak zajímají druhotně, ale v první řadě chci, aby to, že jo, se nedělo. Nebo případně, aby se trestalo to, když se to děje. Jenže podle mě k tomu, aby se to nedělo. Prostě, já jsem měl nedávno přednášku o takové, jmenoval se to Válečný stav mysli. A je to o tom, že když se označí, že on je špatný, protože zabíjí lidi a zabíjet lidi je špatný, tak potom šance, že pochopíš, proč to děláš, je nižší, než když se snažíš jako primárně pochopit, proč to dělá. A když pochopíš, proč to dělá, tak máš mnohem větší šanci na to, aby se to nedělo. Prostě obecně, čím víc budeš lidi soudit, tím míň oni budou ochotni s tebou nějak spolupracovat. A čím víc je budeš chápat, tím větší je šance za první na spolupráci, ale za druhý, i když se si nezvolíš spolupráci, tak čím víc budeš toho vraha chápat, tím efektivněji můžeš zajistit, aby nevraždil. Já si myslím, že nejefektivnější jako způsob, jak zajistit, aby nevraždil, je ho zabít. Možná. Ne, že bych byl pro trest smrti, to jenom možná, teďka, já nevím. To jenom teďka říkám, že... Možná, ale rozhodně chápat důvody, proč se věci dějou v obecný měřítku, je podle mě nejlepší cestou k tomu, jak je případně změnit, když potřebuješ. Nebo můžeš silou tomu zabránit. Můžeš, ale síla je podle mě i ekonomicky náročnější. Ty jo, jako přesvědčit někoho o něčem stojí většinou jako o dost. Ale já nechci ty lidi asi úplně přesvědčovat. Já když budu chápat, tak si potom můžu zvolit, jakou metodu použiju. Je takhle. Prostě, když on pro mě bude prostě bídák, který v podstatě není člověk a nezaslouží si pochopení, tak to jediné, co mi tam vyleze na mysl, bude, že ho budu potřebovat zabít. Když budu chápat, proč to dělá, tak budu mít pořád otevřenou možnost ho zabít, ale zároveň tam budu dost možná naskočit další úplně jiné možnosti, který třeba by mě nenapadly, kdybych jenom skončil u toho, že to je špatně. Prostě třeba, typický, co, čím hodně triggerují lidi, je teď příklad s Putinem, jo, prostě Putina bychom měli zabít, prostě není to člověk, měl být něco, prostě a je to hrozný. Dobrý, já jako souhlasím s tím, že to, co dělá, jako... Je špatný? Bych asi, jako klidně bych to mohl, nebo jako, pokud to potřebuješ, jako, ale není to ta poenta, prostě. No, souhlasím, ale... že to, co dělá, poškozuje životy lidí. Já jsem ani teď nechtěl říct špatný, ale jako já neříkám, že se mi nikdy nestane, že si to řeknu, ale snažím se, aby se mi ty věci neděly. Prostě já se snažím nehodnotit, to neznamená, že nehodnotím. Ale prostě, když to uzavřu s tím, že Putin je špatný, tak to, co budu potřebovat udělat, je zabít Putina. A když se shodnu s tím, že ještě ideálně i Rusové a všichni další jsou špatný, tak ideálně bude tam hodit atomovku. Ale když pochopím, proč Putin dělá, co dělá, a čím víc mu budu rozumět, tím větší mám šanci to nějak změnit, že jo? Prostě za předpokladu, že by já nevím, Biden nebo nějaký diplomati, kteří tam budou jednat, viděli Putinovi do hlavy a přesně věděli, co on vlastně jako chce, co je zatím, tak šance, že ten konflikt vyřeší, je mnohem vyšší, než když si jenom řeknou, že je to smrt. Jasně, ale to, že furt mě tam, ty můžeš, dobře, tak řekněme, že ti to snižuje nějak, to, že si řekneš, že je to špatně. To, co děláš špatně, taky snižuje nějakým způsobem šanci na porozumění té situace. Ano. Dobře, řekněme, nejsem si jistý, nad tím bych musel ještě víc přemýšlet, ale řekněme... Mě osobně se to tak děje, já nechci jít obecně. Řekněme, že to je teďka přijmu jako pravdu. Aha. A furt mi přijde mi zase, že když si řekneš, že to je špatně, tak ti to zase jako zvyšuje šanci, že s tím něco uděláš. To mi je to přijde přesně naopak. Prostě vidím
No tohle to mi přijde, že je úplně přesně naopak. Jako když se oprostíme od Putina, ale podíváme se třeba na to, dobře, když budeš mít ve svém okolí nějakého závislého člověka. Pokud si řekne, že jeho závislost je špatně, tohle je třeba pro mě konkrétní jako příklad, s kterým jsem se potřeba popasovat. Když si řekne, že jeho závislost je špatně, tak šance, že s tím cokoliv uděláš, je mnohem menší, než když to nebudeš hodnotit a budeš ho vnímat jako závislýho a nebudeš tu jeho závislost brát jako, že to je špatně. A to, že si řekne, že je to špatně, ti jako žene s tím něco udělat. Jo, jenomže tím, že tě žene s tím něco udělat toho člověka, to je právě ten paradox. Tím, čím víc tím budeš chtít něco udělat, tak si tím zároveň snižuješ šance, protože ten člověk se proto musí rozhodnout sám a ty mu s tím můžeš pomoct, ale je to vlastně jeho rozhodnutí. A v momentě, kdy ty ho budeš k tomu nějak zvenku prostě dostrkávat, tak to nebude mít ten efekt. Já bych řekl, že tam musíš zkombinovat ty jako mít tam to, že je to špatně, ale to znamená, že nebudeš jako se snažit tomu to pochopit. Já myslím, že to je i bez toho. Každopádně se omlouvám. Ono máme 2 až 4 hodiny už a bohužel já jsem na ten jakože na to vysílání máme, no, že prostě tak nějak se postupně dostáváme. Já většinou to takhle nemám, protože většinou mívám jako hodně času na natáčení, ale bohužel, je mi líto, že to je zrovna tenhle rozhovor, ale zrovna tady jsem nějak časově limitovaný, protože toho dneska musím stihnout ještě víc. Jasně, no. Taky škoda, máme vlastně ještě, jsme měli 2 záložní témata vlastně. Ne, no, tak se ani třeba nedostane. Někdy. Každopádně ti děkuji za rozhovor. Jo, moc děkuji za pozvání. Chtěl bys říct něco divákům, třeba si udělat nějakou reklamu klidně nebo něco? Reklamu si udělám na můj Twitter. Jsem tam jako Alexander Kraft nebo pod tagem Urza Fanboy. Fakt? Jo, fakt. A Kraft je skoro, že jo? Jo. Dobrá, tak jo. Já vám, vážení diváci a posluchači, děkuji za pozornost. Tobě děkuji, že jsi přišel, protože mě to bavilo. A vlastně je mi i líto, že musíme končit. Já jsem prostě nečekal, že se to protáhne tolik. Přesto, jak jsme si psali, jsem ten... Já mám občas špatný odhad na dílku těch rozhovorů. Každopádně to bylo super. Hodně mě to bavilo. A vám, diváci, pokud se vám to taky líbilo, tak vás chci poprosit, za prvý můžete nás rozhovor sdílet, protože si myslím, že to může leckomu něco dát, takže když nás pozdílíte na sociálech. Stejně tak, když nám dáte odběr, tak tím zvýšíte možnost, že nám se budou chodit nějaký další hosti, kterým záleží třeba na dosahu. A v neposlední řadě vás poprosím o finanční podporu. Komu se video líbilo, tak dole v popisku naleznete bitcoinovou, litecoinovou adresu a bankovní spojení, kam nám můžete poslat peníze. A hlavně tam naleznete adresu opristavu.urza.cz, kde najdete návod, jak nám můžete posílat nějaký peníze každý měsíc, což je asi nejefektivnější podpora pro nás, protože i když nám dáte pravidelně každý měsíc nějakou třeba malou částku, tak jsou to peníze, s kterými potom můžeme plánovat a my máme jako svobodný přístav celou spoustu akcí, které pořádáme, vidíte třeba v Událostech na Facebooku, ale jako těch projektů, který provozujeme, je hodně a potřebujeme z něčeho financovat, takže když nám budete posílat pravidelně nějaký peníze, tak je potom budeme moct na ty projekty dobře rozplánovat. Já vám moc děkuju za pozornost, mějte se krásně, mějte se rádi a užívejte si života. Ahoj.